čtvrtý člověk během 14 dnů a vidí tam 6 milionů 500, 6 milionů 750, 6 milionů 950. Wow! No. Všichni hejtři milují je. Napíšeš nějaký hejt. Dítě to hrozně jednoduchý, ale ne, nejde tam žádná opora v argumentech. Já jsem ani nepapal, jo. A on mě ani nenechá vyčůrat, jo. Protože my jsme měli sklus, 15 minutový sklus, rozumíš? Jedno to rýosko trvá zpracovat 5 minut. Hmm. No, a co budou marketáci žrát, Petře? V 90. tak ty jsi byl dítě ulice. My jsme to kupovali Fakt. za stovku a prodávali jsme to za 850 korun. Prodali jsme jich 60 denně. Já jsem jen jednoho týdne prodal 3 je to pro mě velká motivace. Ty lidi, kteří hejtují, tak bych je chtěl napravit. Krásný den, vážení posluchači, milí diváci. Vítám tady v další epizodě československého nemovitostního podcastu Realitního prince Petra Vopěnku. Ahoj Petře. Ahoj, čau, čau, čau. Tak já se musím taky ještě představit, protože někteří z vás tak na nás budou koukat úplně poprvé, mm. jmenuje se Jakub Flek, máme za sebou už hromadu těchto epizod, každopádně na tuto epizodu se opravdu těším, mm. protože ty jsi mi vlastně ještě na obědě řekl, že máš za sebou miliony schůzek, mm. Ale ten důvod, proč tě lidi znají, si myslím tak, že máš za sebou miliony zhlédnutí na sociálních sítích. No, to je hezký, no, já jsem to ani nevěděl. <laughs> to je pravda, protože my jsme vlastně spolu seděli na obědě a teďka ti říkám, že vlastně jsem viděl jedno video na Instagramu, hmm. který je asi tvoje nejúspěšnější a říkám, hele, to video už má 700 tisíc zhlédnutí. <laughs> A prosím vás, no. Petr se na mě takhle podívá a říká, co, který. <laughs> <laughs> to je pravda, no já jsem vlastně nevěděl, že na to kouká tolik lidí a že vlastně z toho třeba tolik lidí čerpáno. Tak to jsem nevěděl, tohle okay. No, no tak, tak pojďme postupně, tak Petr mm. tak mi řekni, proč jsi vlastně tyhle videa začal točit. No, podívej se, je to asi tak, že já, já mám prostě spoustu informací. Jo, dělám tu práci hrozně dlouho a mám prostě spoustu informací a neříkám, že mi to úplně vadí, ale vadilo mi vlastně víceméně to, že nebo mi vadí to, že spoustu lidí neví, co ta práce obnáší. Víš, a uh, jsou neskutečné situace, prostě ty makléři, kteří to dělají a dělají to dlouhou dobu, tak samozřejmě ty situace znají. A ta práce není jednoduchá, já jsem chtěl dělat takovou osvětu, víš, mm -hmm. aby lidi jako věděli aspoň nějaký střípky uh, věcí, co vlastně my třeba zažíváme nebo co prožíváme, anebo že ten makléř má uh, spoustu informací, který prostě, s kterými jakoby oplývá. Takže to není jenom o tom, jak se vždycky říká, že někam někdo přijde, udělá něco cvak, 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 dá to někam. Takže vlastně uh, chtěl jsem dělat osvětu, kvalitu činnosti. Já jsem nevěděl, že to bude mít nějaký ohlas, prakticky jsem si s tím trošičku malinko hrál, bavili mě vlastně tyhle ty krátké videa, které jsem točil, vlastně já nevěděl jsem, jakou to bude mít, jaký jak to bude mít odraz vlastně od toho dna, který já jsem vlastně, já jsem na těch sociálních sítích totiž moc jako, ne, jako nefungoval, Nemám s tím problém prakticky obchodovat bez těch sociálních sítí. Proto hmm, jsem hmm. si tam dovoloval dělat ty věci, které jsem si dovoloval. Hmm. Takže jsem vlastně. No, směr... Tak jdeš trošku i do té kontroverze, že jo. Ano, to je, to je taky A důležitý. No. Proč, proč, si, proč si myslíš, že uh, ty jsi to řekl, jo, když vlastně ten člověk jde za právníkem, platí mu 2,5 dva, dva tisíce na hodinu, tak velmi dobře, do, do zná, velmi dobře zná tu hodnotu, kterou si za ty dva půl tisíce kupuje. Ale ty jsi řekl vlastně, že. Spousta lidí neví, co dělá ten realitní makléř. No a potom samozřejmě zaplatit mu, byť třeba na provizi nějaké schované, prostě nějaký mm -hmm. větší obnos, tak pro ně může být jakoby docela složitý nebo neúplně komfortní, protože vlastně neví, jakoby, za co ta provize vlastně je. No, tam, tam jde o to, že vlastně uh, ty lidi nemají informace. Jo, vem si, že já jsem třeba dělal obchody, kdy nepotřebovali realitního makléře, protože jsem prodával třeba podíl v domě s užívacím právem k bytový jednotce, a oni nepotřebovali realitního makléře, protože tam byl většinový vlastník toho domu, který vlastnil jakoby většinu těch podílů a byl tam ten podíl, který vlastně on chtěl získat, ale nedokázal ho získat uh -huh. a oni se tam rozhádali. Uh -huh. Dokonce to došlo do, takový, uh, vlastně do takového stádia, že tam byl soudní spor, který uh -huh. se táhnul leta páně. Uh -huh. A kdo to vyřeší? Vyřeší to nějaký člověk, který umí komunikovat, vyřeší to nějaký mediátor možná, nebo nějakým způsobem člověk, který vlastně tam vstoupí a přinese tam něco nového. Takže tak ten, ten soud mohl nařídit dražbu, ne? No, tam, hele, to nebyl, mohl nařídit dražbu, ale tam nešlo o tohle. Tam šlo o to, že e, byly peníze, které vlastně se kasírovaly z nájmu, ten většinový majitel si ty peníze nechával, nedával vlastně podíly Jasně. a bylo to jako komplikovanější, mm. jo? Trvalo mm. to několik let a vlastně já jsem byl požádaný o to, e, abych jakoby ze své pozice rádního makléře, mm. jednoduchého rádního makléře, který prakticky jenom přijde a cvakne, tak abych vlastně dojednal podmínky. No. Mm -hmm. A já jsem dojednal podmínky pro toho člověka, který tam měl, já nevím, nějakou jednu dvacetinu eh, nebo já nevím co, a vlastně jsem ten obchod jakoby uzavřel. Takže ty makléři nejsou jenom cvakači, ale jsou mm -hmm. to vlastně komunikátoři, mediátoři, a vlastně hoblují ty, ty hrany, které jsou třeba mezi těma podělujema vlastníkama. A nebo mm -hmm. odstraňují věci, které jsou prostě na těch nemovitostech. Oni přijdou a vlastně koukají, že jo, číhaj, koukaj, koukají, kde co jak prostě, aby, aby věděli, jaká je situace. Jo? A pak tvořej. Mm -hmm. Pak tvořej. No. Myslíš si, že občas je to záměr, že vlastně ten, ten daný člověk, který si kupuje toho makléře, tak neví, co přesně ten makléř dělá? Já myslím, že to jako neví spousta lidí. Uh -huh. A možná to kolikrát nevědí <laughs> ani ty makléři, jak se mají chovat. <laughs> Ale to, to, nemyslím. Myslím si, že ty, ty, makléři vlastně jsou, jednak jsou obchodníci, uh, oni kaž, z každý té z každý tý, uh, profese prostě by měli něco znát. Neměli by jenom něco znát, měli by toho znát, uh, já nevím, 60-70% prostě, anebo by měli umět delegovat prostě ty věci na lidi, kteří vlastně jsou v tom jako profesionálové. Ten makléř by měl být přece manažer, že jo? Jednoznačně manažer, manažer obchodu. A ten makléř má nad sebou nějakého jiného manažera, který má ty zkušenosti, který to prostě, který jako je silnější. Okay. Jo, okay. a, a tenhle ten manažer, tenhle ten makléř, který je prostě v terénu, tak by měl manažovat vlastně všechny ty profese a všechno by to měl dávat dohromady. A měl by těm lidem, kteří vlastně přijdou nebo jsou majitele a ten makléř tam přijde, tak by měl uh, těm lidem to vysvětlit. Měl by jim ukázat tu cestu, jo? To, je o cestě. Měl by jim ukázat cestu, jakým způsobem bude prodávat, co pro ně bude dělat. A potom, když uh, vlastně ty lidi to pochopějí všechno, tak uh, ten makléř si tu zakázku může získat prostě, mm -hmm. jo. Mm -hmm. Víš, já když přicházím na ty nemovitosti a kdybych tě nudil, tak to jako přesekni, jo. Ježiš, Ale, vůbec ne. <laughs> Hele, já přicházím na ty nemovitosti a já neprezentuju jakoby uh, svoji firmu. Nikdy. Já neprezentuju ani, co vlastně jako dokážu na začátku. Já sedím, oni mi říkají vždycky, chcete se podívat na tu nemovitost? A já říkám, ne, pojďte se posadit, promluvíme si. Jo, jaký máte, jak vy to vidíte, jaký máte pocity, co, kdy potřebujete prodat, nebo co máte v rodině, jak to máte nastavený. Vy jste se koukali na ten internet, co si myslíte o té nemovitosti, spíš takhle, víš, jako zjišťovat aha, prostě ty aha. věci a dávat prostor na začátku tomu majiteli, aby ten majitel ti vlastně jako řek, aby se jako vylil. Jasný. A ty potom můžeš jako to všechno dávat dohromady, můžeš to skládat. Na základě Aha. prostě informací, které ty dostaneš na začátku, tak to můžeš prostě skládat. A nemůžeš to znamená, jako přijde... že děti, jenom ať to doplním, děti vlastně na začátku spíš o ten mezilidský vztah, než o As tu nemovitost samotnou. Chceš říct tajemství? Hmm. Já nevím, jestli to je tajemství, ale myslíš si jako, samozřejmě ty nemovitosti jsou důležitý, jo? ale v tom obchodu, <laughs> co je důležitější, ta nemovitost nebo ten majitel? Hmm. Já nechci, abys odpovídal teda, jo? Já, já ti odpovím sám. Z mýho pohledu je důležitější ten majitel. Protože každá ta nemovitost je prodejná. I v dnešní době. Uh -huh. Ale když uh, ten majitel bude nepřístupný, ne, nebude chtít naslouchat, nebude chtít s tebou komunikovat, tak tu nemovitost nikdy neprodáš. Okay. A ještě ti něco řeknu, Uh, já jsem byl teďka po dlouhé době, asi po 12 letech, jsem se byl podívat, protože jsem chtěl vidět úroveň jako nějakého školení. Já vždycky někam takhle vyjdu, víš, vylezu, abych viděl tu úroveň, uh, jakým způsobem se školí, co se tam vlastně říká, protože já moc takhle něko... neříkám, že nechodím, ale uh, školil jsem dřív. A tak jsem se byl podívat prostě na takovém jako realitním festu. Jo. A mě tam hrozně překvapilo třeba, že spoustu těch matadorů a takových těch lidí, kteří uh, vlastně jako školí, tak říkají, no my přijdeme na nemovitost, takže mi majitel řekne, že tam je vysoká prodejní cena, tak já se vlastně, já to nechci říkat úplně na to vykašlu, ale prostě nemám tu nemovitost zájem, protože mě to vlastně nezajímá, protože ten majitel má úplně jiný představy a je to pro mě těžká zakázka. Já tohle já to, si myslím, to, si, myslím, že se děje často, jo? že přijdeš, přijdeš za tím majitelem a on no. řekne, hele, mám takovéhle očekávání. A ty očekávání už můžou být jako trošku zkreslený, že? Meziročně vlastně, ty jsem se díval na poslední kvartál, třetí, tak Nejmenší pokles těch cen tak průměru byl, byl v Praze, to je někde okolo 3%, ale jinak ty kraje, tak jsou prostě okolo 10-12%. A nějaký, nějaký ten pokles těch cen tam byl, to znamená, ty lidi můžou mít nereálnou představu o tom, jakou hodnotu mají vlastně to, co vlastní. No, no a já jsem se bavil o tom, že ty, že ty vlastně makléři, ty lidi, kteří vlastně tohleto to řešejí, tak pokud na té první zkoušce nemají jako všechny karty jako dobrý vlastně v té ruce od toho majitele, že jako jo, OK, já, já vás budu poslouchat, já tu cenu snížím, jako tu zakázku, co mi tam říkali, nebo co se veřejně prezentuje, tak ty lidi o to nemají zájem. Jako ty, ty makléři. Protože Ježíš má dát to cenu, no já budu to Ne, to je právě ten biznis. Rozumíš? Ty mm. přicházíš. Ty přece přicházíš na tu nemovitost a je to uh, jako, jako socha, která není prostě vytvořená. Mm -hmm. Ten majitel neví, on nemá informace. On prostě, pane Vopěnka, já bych chtěl, pane Princi, já bych chtěl tady prostě za to tohleto. No jasně, OK, já, já jsem tady proto, abych vám to za tyhle ty peníze prodal. A můžete mi říct, jak jste na to přišel, na tu cenu? Já, ti to jako, já vím, jak na ní přišli. Já to vím, jako, ví, vím jo, že se koukají tam na nějaké serality, na tyhle ty věci, že stanovují ceny podle nějakých cen, které jsou tam 14 dní starý. Jo, navyšuje se to tam různě. No, tak to tak je, pojďme, je, to je prostě... pojďme, Pojďme, si sehrát takovou senku. <laughs> já jsem majitelem nemovitosti u nás na vesnici. Ježiš, přijdu marina. za tebou a řeknu. Pane Openko, já mám rodinný barák a mm. vím, že před dvouma lety ho soused ten stejný, ale v horším stavu, <těk> tak prodal mm. a prodal ho za 5 milionů. Tak mm. já ho chci teďka prodat za pět a půl. No, chcete to? No jasně, já to chci, to vidíte, že Aha. No ale tam tomu, tomu jako, předchází jako nějaká debata. Ne, není to takhle, takhle to není. Uh -huh. jo? Ty, ty to takhle jako, říkáš, ale to, takhle to není. Já tam přicházím, sedím, po případě dáme kafe, oni chcete ukázat, ne, ne nechci ukázat teďka tu nemovitost, budeme si povídat. A já vlastně eliminuju vůbec tyhle ty věci, ještě předtím, než ten majitel tohle to vlastně řekne. Uh -huh. Dostávám se do toho rozhovoru, vysvětluju, jakým, a ještě než ten majitel mi řekne, že vlastně chce prodat tuhle tu nemovitost za tyhle ty peníze, tak já mu řeknu příběhy, který přesně vycítím z toho, že on mi tohle něco bude říkat. Vím, že každý má nějaký obráchu z tradu, známýho, který prodal něco podobného. Vím, že má být v paneláku, že opatroví se prodává, opatrovní se prodává. A to všechno eliminuju, kámo, chápeš? A jak to eliminuješ? Jaký je ten příběh? No příběhy. Řeknu jim, jakým způsobem ty majitelé třeba hledají ty ceny, že jo. Že tady vlastně se tvoří ceny. Já vím, že když přicházím na nemovitost, že mají udělané ty majitelé, mají udělaný těžký průzkum. Aha. A jak dělají ten průzkum? No, koukají se na veřejný server. Nejdou na katastrela, nevytáhnou si uh, jako kupní, smlouvy protože, kupní protože smlouvy, protože to stojí jasně. prachy, že jo. To ti nikdo nedá. Jo? Ne, nebude. Nejjednodušší je, že jo. Informace. Chodem, já, tady, já tady do toho ještě vstoupím. Teďka nevím, jestli je to nově, ale zaznamenal jsem to. Server Valuo, znáš, ho? jako, ne, jako cenové ne. mapy, prostě se nemovitostí, tak za pět korun, tak ti vytáhne kupní smlouvu na LVčku, za pět korun. To lidi ale třeba nevědí. No? To, to lidi nevědí. Hmm. Když se podívají na to Valuo, najedou si na stránky, tak si můžou z konkrétního LVčka vytáhnout kupní smlouvu, znamená zjistit, za kolik ta nemovitost se reálně prodala, hmm. za pět korun. To je dobrý, to je dobrý ten poměr. Jo? Hmm. Ale věm si, že třeba mi volají odhadci, Jo, odhadci hmm. nemovitostí, který mají jakoby, tabulky a volají mi a pane Vopinka, vy tam máte nemovitost, chodí vám tam prohlídky, jsou tam prohlídky, takže ty, ty odhadci sami nevědí, jak jim mají dělat ty ceny. Jo, jako bankovní třeba odhadci. Jo, bankovní na, i třeba to, to na hodně, to hodně do důsledku, teda to jsem ani nevěděl, že takhle se provolávají nabídky. To nevíš? No, to jsem ne, nevěděl. Fakt, jako, není jako žádným, není to žádná, jako, Uh, extrémní věc, že by mi ne, nezavolal vodace, neptal se mě, vy, ta, vy tam máte podobnou nemovitost, já teďka dělám odhad, prosím vás, okay, nemůžete okay. mi říct, chodí tam prolítky, nejsou tam prolídky, jak to vlastně máte. To znamená, není pro ně relevantní jenom to, kolik je tam vystavených nemovitostí v inzerci, ale reálně jo, no, jestli jo, o jo, je o ně vůbec zájem, jo? Že? Jo, jo, no, protože, protože tohle, uh, ty, ta inzerce to je z větší části, jsou to jako fejkový věci, ne fejkový, já nechci říkat, že to jsou fejkový věci, ale ty, teď víš, jak to funguje. Já chci prodat 3 plus jedničku, podívám se na okolí, v okolí, co se prodává, vidím 3 plus jedničku. oni už nevidějí, že mají 17 let starý vybavení, že to už nevidějí ty majitelé, protože samozřejmě to jejich je nejlepší a nej, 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 nej to. Teď vidějí, že tam jsou ty metry, že jo, teď vidějí nějakou inzerci, která tam je a vidí to já třeba za 6,5 milionů, A říkají, wow, ty vole, 6,5 milionů, no, to, hele, nejsme přece hloupí, ne? My nejsme hloupí, my jako přece nejsme hloupí, no, my to tam dáme ne? za 6 milionů 700 000 000 pade, ne? Jo, a teďka jako takhle to vyhodnotí a takhle tak to tam... Tak už... aby tam prodělali, že? No, nebudou prodělávat, nebudou to hlavně prodávat pod cenou, že jo? Takže oni to tam dají za 6 milionů 700 000 pade. A teďka to tam dají a mají to tam tři dny. A teďka přijde nový majitel, nový, který v té lokalitě někde prostě prodává nějakou podobnou nemovitost a podívá se na ten internet, že? A podívá se, vidí tam za těch 6,5 přece, že? Říká, no, ty vole, to není špatný. A pak se podívá, vidí tam za 6 milionů 750. Wow, ty vole, A ty, ty jsi mi říkala, že jdou ceny dolů. A vidíš, že ceny dolů, jo, ne. A dá to tam za 6 milionů 900. No ale yeah. jaký má to efekt, když pak, nedej bože, uh, panelový byt 3 plus 1, nejvíc prodávaná věc v České republice, tak uh, tam přijde čtvrtý člověk během 14 dnů a vidí tam 6 milionů 500, 6 milionů 750, 6 milionů 950. Wow, typa, tak to tam dáme za kolik? No 7 milionů okay, 250, okay. protože nejsme hloupí, co? Nejsme, my přece nebudeme prodávat pod cenou a teďka ty lidi se s tím stotočnějí. Ale už nevidějí, že tam je dalších 15 nemovitostí, které jsou levnější, a že vlastně to rozpětí je třeba na někde 5 milionů 200. Tam na to no, se Pozor, Otázkou jestli opravdu takhle jako uměle nezvyšují tu cenovou hladinu nezvyši, toho trhu, nezvyši, protože potom přijdou zase majite, přijdou potenciální majitele kupující a řeknou si hele, tak průměr tady v té lokalitě je takovejhle a paradoxně koupí tu nemovitost, která sice už je přemrštěná od toho pr prvního majitele, Já který tam nezeruje, ale z té nabídky je nejlevnější, že? Uh, máš tam tu řadu, máš tam hmm. tu dlouhou řadu. Nikdo neřeší levné nemovitosti uh, z majitelů. Levné nemovitosti nebo ty ceny, které jsou jako níž, tak to řeší ty kupující. Máš dva tábory. Máš uh, tábor kupujících, který koukají hmm. na tu nižší cenu, a máš tábor uh, prodávajících, který koukají vždycky na tu vyšší cenu. Hmm. A uh, když máš stejnou dispozici hmm. uh, v panelu, nebo ať je to cokoliv, jakákoliv jiná nemovitost, a máš tam rozpětí miliona a půl, tak si každý spočítá výše rekonstrukce, každý si počítá ty metry a když máš 5-6 nemovitostí, které jsou o milion levnější, tak není důvod, aby někdo kupoval takhle drahou nemovitost pod, pod 7 milionů. Že jo? Hmm. Tam jde o tu, o tu metráž, že jo, vidí, že tam je metráž, vidějí na těch fotkách prostě, jo? ty lidi jako to studují, ty, ty kupující to studují. Mm -hmm. Ty prodávající to taky studují, ale každý to studuje z jiného konce pohledu. Okay. A když máš 15 nemovitostí a 7,5 nemovitostí je pod 6,5, až 7,5 nemovitostí je nad 6,5 a vlastně se pořád tvoří ty ceny, jo. To je jako, uh, tohle by byla debata jako hrozně na dlouho, já bych ti hmm. to mohl vysvětlit úplně do, mě, mě, do mě, zajímá, mě zajímá, podle čeho ty reálně teda, když přijdeš za tím potenciálním prodávajícím, tak stanovíš tu reálnou cenu, za kterou ty si myslíš, že by se dalo prodat, protože nevěřím tomu, že to stanovuješ takhle jako přes palec. Hele, uh, já přicházím na tu nemovitost. a já jsem jako karis, a koukám, sleduju, víš, Sleduju, co mi ten majitel říká, sleduju, co mi říká je uh, manželka. Když chodím na ty nemovitosti, tak se ptám, mám paní bude doma, aby tam byla celá rodina. Mm -hmm. A máte děti? Jo, jo, a 17, 18. Jo. Hele, ať, je tam, celá, ať je tam celá rodina. Fakt, jo, je to lepší pro tebe. No, jasně. Okay. Protože já pak odejdu, budu mluvit jenom s tím manželem, nepoznám tu manželku, nepoznám, jakým způsobem ona na to kouká a on, on bude mít ode mě informace manželka přijde večer domů a oni se spolu budou bavit. A no, prostě nějaký realiták, co dělá tady nějaký říká. Nějaký realiták tady jsem, byl. Jo, co, co jako, prosím mě tady mi, Nadia mi říkala, tady opatrou vejš, mi Nadia říkala, že tady vedle v baráku prodali tohleto za tohleto. <laughs> a, a, jsem, a jsem v mínusu. Ne? Takže no, pana, paní, paní, celý balíček. No, já to nejlepší nejlepší, protože ty potřebuješ, ty potřebuješ mít informace. Ty jako a potřebuješ zároveň i navázat vztah i třeba s těma ano, dětma, ano, s tou manželkou, ano, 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 jo, aby tě ano, prostě nebrala za nějakého realitáka, ano, ale, věděla, ano, ale byl tady já, realitní princ. Ano, my vstupujeme <laughs> do těch nemovitostí, my, my vstup, já jsem to říkal, my vstupujeme do nemovitostí, ale zajím, ty uh, makléře, ty obchodníky by měli zajímat ty lidi. Tak. Jo? A to je jako to, je to kdo? Já nemusím říkat, co všechno umím. Určitě budu mít větší zážitek, když si s nima promluvím, když já vím, kam to směřuju, ten já to vím, já, já vím cíl. Ono, ono to vypadá, že to jde jak po másle, ale je tam ta příprava, je, je tam, rozumíš, je, je tam ta cesta, jo? To není jako, že se bavíme. No a teď mi řekni, ty jsi mi z toho utekl. No, Jak tak no. ty si stanovíš tu cenu, za kterou ta nemovitost je reálně prodatelná? A případně ještě mi řekni, jestli už na, tu, na to úvodní setkání s tím majitelem, tak jdeš a jsi připravený a máš v kapse tu cenu, kterou mu nabídneš. V kapse ji nemám, vím, tu cenu vím, samozřejmě, když tam jdu zjistím ty informace, zjistím, jak se na to majitel dívá, promluvím si s ním a máme vytvořený plán. Během té debaty já si tvořím plán. Vím, že za 14 dní mu budu volat a budu mu říkat, podívejte se, víte, jak jsme se o tom bavili, že tam jsou tyhle lety a tyhle ty ceny. Měli bychom to teďka rád na tu cenu, jak jsme se o tom bavili. Takže ten první rozhovor je vždycky přípravný rozhovor přípravný rozhovor k tomu, abych nastavil cestu a nastavil si plán. Když vím, že je alergický na to, mu tady říkat, pane Bomáčko, prostě budeme, to, vy to chcete prodávat za 6,5, ale ty ceny jsou tady 5,5, ,5. měli bychom to prodávat aspoň za 5 milionů 900, tak vím, že bych o tu nemovitost přijít. Mhm. Já si potřebuju navázat kontakt. Já vím, že ta nehle, já ti řeknu, teďka, jo, teď jsem prodal nemovitost, majitelé chtěli 4,5 milionů, prodali jsme ji za 2 miliony 800. Jo. Ta nemovitost měla nějaký právní vady, my jsme to odstranili, ale ta nemovitost měla nějaký problém, trošku jako jiný. Byla tam se, omlouvám se, jestli mě slyšejí, oni to dokážou identifikovat, ale ono to je jedno. Prostě jsme začínali na nějakých 4 milionů. 000... Co, co tam bylo za právní vady? No nebyla ta stavba, nebyla zapsaná vlastně. Nebyla tam kolaudace mm -hmm. udělaná, takže a byl to starý dům, takže se to celý muselo jako dělat, musela se dělat pasportizace a to je prostě jako taky činnost toho realitního makléře, pro vlastně prošetřit tu nemovitost, vlastně udělat si analýzu té nemovitosti. Ono to je ta práce toho makléře není jenom o těch lidských vztazích. samozřejmě jsou tam právní aspekty, mm -hmm. jsou tam jako stavební aspekty, jo. To, to je to hrozně moc, prostě to se nám tady do toho nevejde. Mohli bychom si povídat třeba 4, 8 až 40 hodin, třeba si si mohli povídat, jo. Chtě... No je, no. Můžeme do toho někdy jít. Nevím, jestli by jako posluchači nebo lidi, kteří se koukají, jak si by vydrželi, <laughs> ale jako můžeme do toho jít jako. Okay. Uh, takže, uh, uh, takže vlastně... – Prodali jste ji za 2,8? Uh, – Díky, že jsme napojil, prodali jsme ji za 2,8 s tím, že ta cesta byla, to byla ta cesta. Kdyby tam přišel někdo jiný, tak řekne, tak to, vy, vy chcete o, o milion 800 víc, já prostě do toho nejdu. Mm -hmm. Já jsem do toho šel, protože jsem věděl, Informace jsem měl. Věděl jsem, že ani jeden z té rodiny nebudou tu nemovitost opravovat, ani jeden z té rodiny tu nemovitost nechtějí a věděl jsem, že oni to chtějí prodat. Věděl jsem, že, omlouvám se, ale vy nevíte, jako, kdo to je, takže to klidně můžu říct, věděl jsem, že chtějí podarovat svoje děcka, které jsou velký. a to jsou přece věci, když si poskládáš, že... tak ti vyjde to, že vlastně ta rodina to potřebuje prodat. Mm -hmm. Ty neodvedeš špatnou práci, jakože jim to prodáš pod cenou, ne, ty mi to prodáš za dobrou tržní cenu, ale tu rodinu provedeš tím trhem a nastavíš to tak, aby se nestala chyba, mm -hmm. aby oni viděli, že dobře, OK, prodáváme to za 4,5, uh, pracujeme teďka na tom, ale vy víte, že já jsem vám to říkal, že to budeme pak prodávat za 4 miliony. Pak víte, že je nutný se dostat pod 4 miliony, protože když si lidi dají do vyhledávat 4 miliony, tak za 4 miliony 200 jim ta nemovitost nevyskočí. A vy víte, že ta cesta takováhle je. Takže já si to celý vypočítám. A co ta magická hranice jo? těch 4 milionů? No tak tak,hle, makléři dělají chyby třeba ty, že uh, majitel prodává za 4 miliony, oni tam dají cenu 4 miliony 150, protože tam mají uh, 150 tisíc svou provizi. Uh -huh. Nejde o tu provizi, jde o to, jakým způsobem to odprezentují. Dají tam 4 miliony, lidi chtějí koupit za 4 miliony. Jo. Člověk, který by tak chtěl koupit za 4 miliony, tak se o této tý nemovitosti nerozví, protože si tam dá jako v horní hranici 4 milionů. Okay, okay. No a za ty, dva osm, tak už to bylo včetně tvé provize, nebo ta je nadále jo, jo, z no, včetně. Už je to včetně. Jo, to je, to je komunikový. To je všechno a nemaj, Nemají, ti majitelé problém ti tu provizi platit? Ne. Nesnaží se ti, uh, ti, potenciální kupující nějak toho majitele obejít, aby jo. tebe nemuseli zaplatit? Jo. Snažej, ale víš, když budeme kamarádi, když bych s tebou měl obchodovat, tak uh, se poznáme, víš. A možná, když to bude dlouhodobá spolupráce, s tebou půjdu někam si prostě s tebou půjdu prostě, prostě zažijeme nějaké věci. A ty už, a já vím, že nejseš jako špatný člověk, a ty už jenom z, z pocitu té dobré nálady a té atmosféry mezi náma Tuhle tu věc neuděláš. Mm -hmm. není, to, není to hlavně o tom, že ty musíš jako opravdu ukázat tomu majiteli tu hodnotu, za kterou ty jsi zaplacený. Mm -hmm. Hm. Jako chápu ten přátelský vztah, to, že spolu půjdeme na tenis. To, to Ale je... chápeš, jako já svým nejlepšímu kamarádovi taky nedám jako kilo jenom tak, že jo? No jasně, tak jako tam přece tohle všechno, tyhle ty všechny věci, to je jenom, ty zametáš cestu, uh, tohle je všechno jenom to zametání té cesty a ty musíš, tyhle ty věci samozřejmě se nebavíme o tom, že půjdeme spolu na tenis nebo já nevím, bavíme se o tom, oni musí vidět tu profesionalitu, že jo? Oni musí vidět, jaký jsi profík, že ty věci všemi okay, znáš, okay. Že, že máš všechny ty, uh, rodina. Jo, přede mnou tam byl, byla tam firma, jako, jako velká firma. A makléřka, OK, uh, teď jim tam nechala prospekty, nechala jim tam všechno. Jo? a já jim říkám, no a, a, co vám řekla? No, co jako všechno umějí, co dokážou, co, že mají největší databázi klientů a já nevím, mm -hmm, si, mm -hmm. co si, že jo, tyhle ty věci, uh, že mají lidi, kteří jako v té lokalitě prodali, že jo, a to jako klasika. Já říkám, no a řekla vám, že ta nemovitost není teď momentálně uvěrovatelná uh, hypotečním úvěrem? Mm -hmm. Ne, proč? No tady a vy, sklodovaná. vy nevíte, co tam máte na té nemovitosti? Ne. No ale tak uh, to byste měli vědět, ne? A, mm. jako, a v, v, vám to neřekla, ta kléřka? Ne, ne, to, to nám neřekla. A víte, že to nemáte zapsané? A to není možný, pane Vopěnko. No nemáte to zapsané. No to Máš dneska jo, technologie, takže šup, prásk, ukážeš to mobilu, tak se podívejte. A tady takhle. A teď se podívejte na soused. kde, Ty, kde to ukazuješ? i Katastr. I e katastra Jasně. Jo, to je nej, nejrychlejší. Promáčka, že? Hned to jo, vidíš. Je to zdarma, že? Jo, je to no, v pohodě. A vlastně takhle to promáčíš a pak ukážeš celou tu vesnici. Stahuji okay. si, stahuj si LVčko předtím, než tam jdeš? Ale vždycky si to kontroluju. Jo, okay, OK. Jo, vždycky si to kontroluju. No a prosím tě, ještě mi řekni, eh, jak, jak teda, eh, jak, jakou zodpovědnost ty máš? A ne, teďka se bavím jako vyloženě o právní odpovědnosti za to, když bys třeba eventuálně prodal tu nemovitost novému kupujícímu a ten nevěděl, že to není zapsaný. To se nestane. Chápu, kdyby se to stalo? Uh, přidával byš špatné informaci, že jo, dneska je nový realitní zákon, uh, makléř uh, za to nese odpovědnost. Pokud řekneš špatné informace, tak samozřejmě pak můžeš být nějakým způsobem sankcionovaný. To znamená co? To znamená, že by tě mohl zažalovat? Mm, nebo? Jo. Okay. Takže ty za to bereš odpovědnost, no, takže, profik, ne? aby tak. ten prodej... No jasně byl korektní. No, jasně, tak jsi, Ale jako, je to férový. Jsi profesionál, Za to ti, Necháváš si za to ty lidi, zaplatit? Ano, a ty lidi nevědí. Prostě mě ty lidi nevědí. Oni vědí, jakože že rádní jak už jsem tady říkal, oni si myslí, že prostě přijde na fotí, dá na web. Hmm. A, a, někdo ty vole při, při, při přicválá na bílém koni a řekne, wow, pane opínko, já tady vezu prachy a, to, a tady vám to vysypu a, a ty vzkazíruješ bez to pade a jdeš domů. Show, plus DPH třeba. Jo, nebo, jo, takhle to přece není. Je to, je, to, je to jako, já nebudu říkat nějaký homestaging a tohle, já jak tomu mám nějaké svoje jako, názory, ale uh, je to o tom, že prostě ty makléři musí analyzovat celou tu nemovitost, musí analyzovat ty lidi v té nemovitosti, musí analyzovat to prostředí, který tam je, musí analyzovat ten trh, tu zpětnou vazbu a tohle to všechno musí prostě analyzovat a pak z toho tvořit ten obchod. A ty přicházíš, je to, je to perfektní, je to, hle, já s toho mám radost, když přicházím na nemovitost, která je problematická, myslím, jako ty vztahy tam jsou problematický a když to pro, udělám a domluvím, tak mám z toho radost, že vlastně to jako docílím toho, že vlastně provedu tu rodinu. A já opravdu jako chci, to není jako, jako kliše. Já vážně chci, aby ty obchody, aby z toho ty lidi měli dobrý pocit. Oni nevyhodnotí, kolikrát, kolik ty práce tam děláš, ale aby měli dobrý pocit, protože oni nevědí. Oni mají svoje profese a nevědí, co všechno musí ten člověk dělat. Mm -hmm. Pokud mm -hmm. mají makléře, který není dokonalý nebo nedělá nějaký věci, může se stát. To je v každé profesi. Ale v mém případě, já si všechno zkontroluju. Hele, je to, jako se mnou je to sranda, rozumíš, mm. jo, se mnou je to sranda, ale e, já musím mít ty informace, musím, mít tu, e, musím být profesionál. V prvním případě... Já, musím ti být, rozumím, já tě rozumím, já tě rozumím. Tak pojď to tady trošku rozkrýt, tak jak vysoká je ta provize za takovýhle obchod? Podívám se na člověka... <laughs> Ne, tak musím z toho mít radost. Já taky. Jo. Já vždycky říkám, podívejte. Ne, obecně, obecně na tom trhu. Teďka nemyslím nutně jako hmm. tvoje, jak se zhruba pohybuje provize. Já nevím, no tak uh, můžeme si říct, že třeba uh, nemovitost za 3,5 za nebo za 5 milionů, tak uh, já, budu, já budu v pohodě, když tam budu mít nějakých třeba 180 tisíc. No. Uh -huh. To znamená, jsou to jako nižší jednotky procent, jo? Uh, Takhle, já prodávám třeba tři, čtyři nemovitosti, jakoby prodám jako měsíčně. Uh -huh. jo, někde mám, třeba tady na té, uh, konkrétně se budeme bavit o 2 miliony 800, 000 jsem prodal, měl jsem tam 200 tisíc. Ok. Takže ono okay. je to, <coughs> víš, tvořím obchod a když uvidím, že někdo je v pohodě, že tam budu dělat nějakou činnost, uh, která je nad rámec. Teďka jsem prodával dům za 6 milionů, Mám tam provizi 250 tisíc plus DPH. Mm -hmm. jo, takže... Ty, ale za ty, ty 2,8 milionu, tak to byla vysoká provize. Však to seš kolik? 6-7%? Mm. Někde jinde mám zase 3%, někde mám třeba 2%. A podle čeho to vyhodnocuješ? Podle lidí a podle práce, která se tam musí já, stát. To znamená, že ty víš, tady jsi třeba že jsou tam právní vady, prostě budu s tím ano. mít jako hromadu ano. práce. Takže a tam si řekneš. Ale tady prostě mi jo, za to Musí, zaplatíte musí, víc. musí ti zaplatit i cesty, musí ti zaplatit cesty na stavební úřad, musí ti zaplatit cesty na obecní úřad, hmm. musí ti zaplatit cesty, musí zaplatit člověka, který tam dělá pasport. Jo. A doka dokázal bys říct, že na tom trhu, prostě, když je to třeba, já nevím menší realitní skupina, nebo třeba makléř, který jedná sám na sebe. oproti tomu, když je to třeba velká, já nevím, tady M nebo Remax nebo něco, takže je to větší provize, kterou tím platíš, nebo je to, je to podobné? Nevím, jak to má, nevím, jak to má konkurence nastavený, samozřejmě tam to je někde kolem 5%, třeba já taky jako uh, si dokážu říct o peníze, jo, aby byla ta provize jako korektní, ale uh, nesmí tam být, víš, nesmí to být za tou hranicí, aby ten majitel neměl důvod tě vlastně jakoby vosekat, aby neměl jako... Být. No, aby, hmm. aby věděl, že tu práci, kterou tam odvedeš, tak uh, vlastně je já. Že on by, on by si musel někoho najmout, aby to tam prostě vyřídil, okay, udělal okay. a stejně by ty peníze jako zaplatil. Když přijdeš k právníkovi uh, a chceš kupní smlouvy a chceš úschovu, tak ti to bude stát, já nevím, 35 tisíc, prostě 40 tisíc. Jako. – A mm. tady to máš schovaný v té provizi. – Přesně tak. Jako a hlavně tam máš jako konzultace On mě může m, majitelé mi volají, prosím tě, v půl desátý večer. Mm. Volají mi. V, jako. V, v 7 hodin ráno, protože on stává, je takhle zvyklý, tak mi zavolá v 7 ráno, já zalepený v oči a já teda, jako jsem už 7 zůru, jo, ale prostě, víš, já jsem 24 hodin na telefonu. Já ti rozumím. a stalo se ti někdy, že jsi opravdu prodal tu nemovitost, která měla právní vady a ty jsi to nevěděl? Ne, to se nemůže stát. Já e, z dostupných informací si dokážu tu nemovitost zkontrolovat. Z dostupných informací. Právní vady, může tam být nějaký soudní spor, který není na katastru. Tak to hmm. já se dozvědět nemůžu. Jo? No, Může... se na to ptám. Dělat. No, uh, já, ale víš co, já si to nepamatuju takhle, jako, že by se něco jako konkrétně stalo. Já. Prodával jsem, uh, to bylo hodně těžký, prodával jsem nemovitost, a byl to jako takový smutný pří, uh, příběh, kdy vlastně, já to jenom řeknu jako v okrajově, nepůjdu jako do, do detailů, ale vlastně Tatínek vyskočil z okna a zůstala tam maminka a zůstal tam syn. No a syn vlastně jako zdědil část té nemovitosti a vlastně se to prodávalo přes uh, vlastně opatrovníka. Uh -huh. Byl to extrémně náročný případ, protože ta... Jako půlku zdědila ta maminka jo, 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 a půlku jo, ten jo, syn. Jo? Jo, jo. A, byl jo. a byl to extrémně náročný případ, protože ty obchody dělají lidi. Ty obchody nedělají nemovitosti. A ty lidi mají různý jako mentální uh, rozložení. Mm -hmm. Jo, takže mm -hmm. maminka byla jako hyster, sorry, hysterka, sorry, hysterka. <laughs> A byla nebyla stabilní prostě, jo, mentálně nebyla stabilní. Takono otázkou, jako pokud ti vyskočí manžel z okna, Ale, tak rozumíš. No jako, jasně, no, stabilní, tak, to je... no No, jako bylo to těžký. No. ten syn taky jako to bylo takový všelijaký byl šikanovaný ve škole, takže jako tohle to všechno se dozvíš, víš? jako tohleto, jo, to, to, je prostě, to je to, že se dozvíš ty informace. Posloucháš ty příběhy. Jo, jo, musíš, musíš ty lidi rozpovídat. A navíc ta, <hýk> navíc ta maminka měla kamarádku, kterou bezmezně poslouchala. Mm. A ta kamarádka neměla vůbec shine o této tý práci a neměla shine, co je to vlastně opatrovník. Hmm. Jo, takže vlastně tam musí být pak, uh, jakoby uh, soud ohledně opatrovníka to. Uh, já to zkrátím prostě, byla to hrozně dlouhá cesta, hmm. hrozně trnitá, ale prostě se to zvládlo a udělalo se to. Jo. Okay. já ani nevím, proč říká, povídám. nicméně. No a bavili jsme se o skrytých právních vadách. Jo, tak, takže tak takže tohle jak... já jsem tam přijel na klasický náběr, ona tu měla jiná národní kancelář, já jsem si to převzal. Uh, a vlastně to trvalo asi tři čtvrtě roku tam na tam prodej. My jsme měli klienta, který na to čekal, muselo se to celý provázat. Uh, oni mm -hmm. pak oni pak potřebovali koupit zase jinou nemovitost. Mm -hmm. uh, takže vlastně se to celý muselo časově a uh, jako provázat, musela se tam udělat časová osa, prostě čekalo se na soud. To fakt to bylo jako hodně komplikovaný mm. a hlavně mm -hmm. to ono to nebylo ani Komplikovaný víš jako z pohledu uh, uh, těch právních věcí, ale bylo to hodně, extrémně komplikovaný z pohledu komunikace s tou maminkou. Mm -hmm. No jak se, jak se, Peťo, na tebe tváří ty klienti, když v jeden moment, kdy prostě spolu rozebíráte tady jejich životní příběhy, tak ty jim položíš na stůl smlouvu o výhradním zprostředkování? o výhradním zastoupení. Uh, musím to nejdřív vysvětlit. Hmm. A jsou v pohodě v dnešní době, jo? Mně přijde, že ta dnešní doba už je jako díky tomu, že mají všichni neomezený přístup k informacím, tak si myslím, že to je teďka těžší někomu podepsat to je výhradní to baví ten já jsem nevěděl, jaký to bude, ale baví mě to. Jako. Jo, okay. <laughs> <laughs> nikdy, se mě, mě na takovýhle věci nikdo neptal. Je to dobrý, jako. Uh, co jsi se ptal? Ty, já rozumíš? Já, já chápu, že tě to baví, ale musíš mě poslouchat. Jo, já si poslouchám. <laughs> <laughs> dívej, Mě, mě zajímá ta situace. No. Spousta lidí má, nebo respektive všichni no. mají neomezený přístup k informacím. Jo, a teďka ty za něma přijdeš, jako ten nějaký realiták, a, no. a řekneš, ale pokud, sma, pokud spolu máme spolupracovat, tak vy mi musíte ponovu podepsat no. smlouvu o výhradním no. zastoupení. Teďka no. klidně mě oprav, no. ale myslím si, že to říkám dobře, no. že ty už nemůžeš jako realiták nabízet no. nemovitost bez výhradního zastoupení. A no, a no. Dokonce uh, i SRL ty kolikrát chtějí, což je jako by uh, dominantní server tady v České republice a chtějí dokládat zprostředkovatelské smlouvy. Ok. No. Takže, no jasně, tak je to ta cesta toho vysvětlování, ty nějaké určité argumentace a toho prostě zblížení, to je všechno založené na tomhle tom prostě. No ne, jenom děje se ti, jestli třeba, já nevím, hmm. ty si sedneš s těma klientama a najednou prostě řekneš, ale já, pokud jim mám nabízet tu nemovitost, tu, tu, hmm. tak prostě musím mít uh, tu, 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 tu smlouvu. Tu smlouvu jo? Hmm. A jestli třeba oni v tenhle moment řeknou, a ah, to, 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 toto... No, oni, jako to, uh, oni to pochopí, prostě. Já, Když mi to já. jako celý vysvětlíš, třeba teďka, uh, možná, já teďka nevím, jestli to mám v klanáři dneska ještě, nebo zítra jedu na náběr jednoho bytu. Uh, bylo tam mrakirátní kanceláří, chtěli prostě uh, obeslali a vl dělali vlastně výběr. Hmm. A Byla tam jedna otázka, budete jen nutné prostě podepsat. Uh, uh, Zprostředkovatelskou výhradní, zprostředkovatelskou smlouvu. A já jsem napsal, ano, je to nutné. Už z pohledu uh, radního zákona, mm -hmm, z pohledu mm -hmm. uh, toho, aby uh, když se mě na to někdo bude ptát, tak vlastně mi dáváte uh, plnou moc na prodej, na zprostředkování. Mm -hmm. uh, Potřebuju to ke své prostě profesi a vy to taky potřebujete, abyste uh, vlastně přesně věděli uh, ti, parametry toho obchodu. Ti, jo? Pro mě to je taky jako důležité. Já, já ti rozumím, to je ten právní pohled, jo? ale proč já se na to ptám? Představ si, že ty přijedeš za rodinou a řekneš jim, já potřebuju tady tuhle smlouvu, tam výhradní zprostředkování, oni řeknou, no jo, ale víte co, my jsme ji teďka měli podepsanou tři čtvrtě roku tady s jiným realitákem, on nám taky říkal, že ji potřebuje a pak ve výsledku to měl prostě tři čtvrtě roku v nabídce a vůbec nic se nestalo a my jsme to dokonce ani nemohli nabízet nikde jinde. No, tak no, to je ta negativní zkušenost, jo, tak? Jo. jak s tím pracovat potom? No, je to to vysvětlování prostě. To vlastně tím, že ty vysvětluješ, co všechno jakoby pro, pro ně uděláš, tím, že vlastně, uh, se třeba podíváš na tu inzerci, která je. Udělaná. To znamená, že vyhodnotíš tu inzerci, která byla, řekneš, mm. co ty bys konkrétně udělal mm. lépe. Přesně tak, když uh, já nemám problém pochválit uh, práci konkurence. Mm -hmm. Nemám. Mm -hmm. jo? Uh, když je to dobře odprezentovaný, když uh, jsou ty věci jako dobře udělaný, tak jako nemám uh, problém. Kolikrát ta nemovitost je to si odprezentovaná a fakt jako do důsledku jsou používaný různý technologie, které třeba si myslím, že do toho obchodu vůbec třeba nepatřejí. Co to je za technologie? <tějí> to bude jako špatná reklama, to nechci. Ale ne, pojď, řek, už mi to, už to nakousl, už to musí říct. Je to, je to vlastně, byl by to prostor na nějakou jako debatu, že jo. Okay. Takže, Jaké technologie tam nepatří do toho obchodu? Nelíbí se mi třeba ten Matterport. Ok. No. Jo. Já zkus to vysvětlit, jenom co to je? Je to skenování nemovitosti, procházíš tou nemovitostí a vlastně vidíš úplně všechno. Nelíbí se mi, nelíbí se mi třeba dronové fotky, který ti který jsou z velké výšky a je tam ohraničený pozemek a vlastně prodáváš třeba řadovku a máš to, já nevím, z kolika metrů, já nevím, jestli z 25 metrů, Přesná. nebo já nevím. A vlastně ten pozemek, sice tam máš dron, ale vlastně nemáš tu hmotu toho baráku jakoby nafocenou, ale vidíš jenom tam malý čtvereček, malý zahrádky, která má 230 metrů. Ty, ty, makléři kolikrát vlastně uh, dělají, oni, oni, jako to dělají správně, protože to takhle mají nastavený v té firmě a takhle je to učej. Jo. ale ty jsi obchodník, že jo? Hmm. Nejsiš jako člověk, který eviduje tu nemovitost. A není, není, není to něco, čím se jako odlišíš? Ne, ty uděláš pěknou prezentaci, uděláš hezký fotky, uděláš dron, ale uděláš ho jinak. Jo, takhle? Uh, no, takže ty jasný. to jako nezavrhuješ, ten dron? Ne, říkáš, ne je to... ten je vynikající, ten jo, je super, jo, ten, jo, ten okay, je okay. vynikající, to, to je bomba, bomba. Okay. A když to nadrhnuješ špatně, tak... To není ku prospěchu, okay. když dron je vynikající, nevlázně, to, to je prostě to jo, můžeš brát super. různě, jo, můžeš udělat videa, můžeš udělat 300, 360 jako, to, to je prostě jako super, jo, to je super, ale e, víš, dneska jsou ty technologie, každý je používá, každý je používá na maximum, máš tam, já nevím, 35 fotek, e, máš tam videa udělaný, máš tam udělaný skenování ty nemovitosti, a proč ten kupující tě má volat? Když tam máš všechno, máš tam takovýhle popisek, kámo. Proč ten kupující tě má jako zavolat? Kvůli čemu? když všechno tam vidí. Ten, jako... Je takhle, takže ty ho jako necháš trošku jako v takovým pokušení, jo? Ale, jasně, tak jako musíš, přece to je pre... prezent. Ja. Takže ty, ty mu necháš prezentace jako tak jako nemovitosti je, ja? jo, prezentace <laughs> nemovitosti je reklama na tu nemovitost. Okay. Ty, aby si uh, zkoupil nějaký prostředek, nebo aby si skoupil něco, nějaký výrobek nebo něco, tak máš okay. libovou reklamu, ne? Ano. Jo, To znamená, že jestli to chápu dobře, tak tvoje inzerce je postavená na tom, že ty vlastně dáš jako trošku ochutnat, ale aby si pro ten celý oběd pak už přišli k tobě. Mm -hmm. Ano. A to to je, je pěkný. To je přece základné. A to znamená, že jako ne, nepustit jako všechny informace rovnou do té inzerce. Důležité informace pustit. Mm -hmm. Důležité informace. A uh, ten klient, ten kupující, má právo na všechny informace. Mm -hmm. Ale ty potřebuješ dělat obchod. Mm -hmm. Ty nejsi jako člověk, který. Co jsou, co jsou třeba ty informace, které ty si necháš pro sebe a řekneš je až na té schůzce? Ale je to vyhodnocení každý jako nemovitosti. Třeba tam je třeba tam je elektrický kotel, že? jo ale ten elektrický kotel může dát pryč a můžeš to napojit na, na nějaký čerpadlo, nebo tam můžeš dát kotel na palitky, který je jako vynikající s nějakým zásobníkem. Jo? Takže můžeš tam dát, že ten kotel je elektrický a ten kotel je třeba starý, že? Nebo, jo, a tak tam nedám fotku té kotelny. Že? Jo? Není to o tom, že bych to nechtěl zamlčet. Ty lidi si to doma blbě vyhodnotí, a díky této nemovitosti, nebo díky tomu tomu prostoru v té kotelně, když se to takhle blbě vyhodnotě, pak tu to nekoupí, ale už nevidějí jako ty bonusy té nemovitosti. To znamená, že oni to můžou vyřešit, můžou to vyřešit ku prospěchu, ale díky tomuhle tomu třeba lehkým lehký věci, oni o tu nemovitost nebudou mít zájem. A nebo tam dáš půdorys. Jo? Hmm. Půdorysy by tam měly být samozřejmě, ale dáš tam půdorys e, nějaký příčky a ta, a ta dispozice těm lidem nemusí vůbec vyhovovat. Ale je to otázka třeba, já nevím, 40 tisíc, kdy tu příčku zbouráš a si to tam otevře že a těm lidem uh, se otevřou na jednou nový obzory. Máš půdní ve stavbu, kde můžou dělat půdu a ten jeden pokoj, který vlastně tou příčkou jako si uh, vlastně z, uh, zrušej, tak to můžou dát třeba nahoru. Jo? ty děláš, ty tvoříš obchod. Jo? Ty... Teďka, teďka jsme tím úplně přivedl na jednu myšlenku. My jsme prodávali nemovitost tady vlastně v centru Brna a ta nemovitost byla za nějaké peníze, můžeme říct, my standardně vlastně to je tím naším produktem, jsme se o tom bavili, že vlastně my jsme schopni prodat ty nemovitosti třeba za 70% mm. odhadu, takže my pracujeme naopak s těmi kupujícími, my mm. prodáváme naše investiční nemovitosti. Prodávali jsme jednu nemovitost v centru Brna, ta cena tam byla za jedna káčko asi okolo 3 milionů, 3 mm. miliony 50 a my jsme tam už domluvený kšeft, domluveného kupujícího a teďka On, on tam šel na prohlídku, vrátil se a pak mi nevolal zpátky a, a já jsem se s ním spojil až třeba jako za týden a mm. říkám, hele, co se stalo, nebo proč, jako, proč nemám zpětnou On říká, no, ale tak rozumíte, pane Flkovi, jste mi neřekl, že, že tam chybí kuchyň. A já říkám, dobře, ale kuchyň to je otázka 50 tisíc korun, jako jo, vy tady šetříte, vy tady šetříte třeba milion oproti odhadu, mm -hmm. jo, a za 50 tisíc korun tam chybí kuchyň. A on říká, jo, takhle, to, na nad tím jsem nepřemýšlel, takhle. Mm -hmm. A co důležitý, uh, důležitý na těch prohlídkách je vlastně vy, uh, vy toho kupujícího, ale dobře, mm -hmm. víš, uh, ty, vlastně, ty vlastně... celý ten biznis děláš tak, že opravdu jako vnímáš ty, ty vnější vlivy. Jo? Mm -hmm. Ty si to řídíš, tu prohlídku, ty si řídíš i ty uh, kupující a vlastně posloucháš jenom, uh, jak oni se mezi sebou baví. Mm -hmm. jo, krásná metoda třeba. Uh, efektivní je, že posloucháš na začátku té prohlídky, wow, oh, to je krásná, krásný prostor. A ty se k tomu třeba nevyjádříš. A podívejte tu nemovitost, vrátíš se a řekneš, ah, podívejte se, jaký to je krásný prostor. Mm -hmm. jo, takže utvrdíš jakoby, tu, tu, tu ženskou. Utvrdíš motoru, ano, ano, ano. Ale, ale jako, uh, vlastně si to jako, uh, ono on neví, že to třeba na začátku už řek. A ty já. umocníš vlastně ty věci. Já, já, já. Toto je to jako hrozně důležitý jako neance, malý niance. A dokonce jsem se jako. Uh, je to blbý, ale je to tak, že já musím řešit uh, jako i způsob financování. Já. Jak budou ty lidi Jasně. ve finále to. Kup no je to jasný, ale já to musím hlavně řešit z toho důvodu, abych ty lidi do toho neuvrtal. Jo? Protože moje schopnosti jsou takové, že jsem schopný toho člověka uvrtat do nemovitosti a on nebude mít třeba ještě udělanou hypotéku nebo zajištění financování. Takže z toho wow efektu jsem schopný toho člověka tam jako dosadit, podepsat s ním. Víš, jako musím jako komplexně na to Já ona že, že, že jsem schopný toho člověka jako tím, tím způsobem jako zmanipulovat. No. Já, to znamená, že on pak zjistí, že nedostane úvěr a a to nechci, víš, já to nechci. Hmm, hmm. Jo, a já jsem třeba prodával jednu nemovitost a paní jsem se ptal, budete mít to financování? Bude, hmm. Pane Opěnko, budu, já to chci, já říkám opravdu. A já jsem zdržoval na moje podpis rezervační smlouvy, protože paní bylo, uh, já nevím, asi 50 let a ona, že se na to brát, bude brát úvěr. Jo, já říkám, opravdu to máte v té mance jako to potvrzený, protože já nechci pak jako mít problémy, víš, jako odstupovat. Ale teďka ti řeknu konkrétní situaci, jestli mi řekneš, že je to normální nebo ne. Teďka jeden můj velmi blízký kamarád tak si kupoval nebo kupuje svůj rodinný dům, ten rodinný dům je asi za 13 milionů korun. To už jsou jako velký prachy, když si na to máš brát hypotéku. A samozřejmě víme, že ty banky v dnešní době jakoby takhle velkou hypotéku nedají komu. Ne. teda majitel velké firmy a tak dále. Ale prostě já jsem říkal, ale buď opatrný. Jo? Protože obzvlášť že si podnikatel, tak hmm. uh, nemusí to být stoprocentní. A ten realiták přišel a říká, dívejte se, mám tady x další zájemců, já říkám, tím se nenech stresovat, to je v klidu. <laughs> <Jasně>. <laughs> a říká, ale potřebu podepsat, podepsat rezervačku a abyste mi složil rezervační jistinu, která je půl milionu korun. Nicméně ta rezervační jistina v případě toho, že on nedostane tu hypotéku, tak už není vratná. To je půl milionu, který takhle vystřelí. Je to OK? Ne. Jak se to řeší? Samozřejmě, hele, to je o člověku a o té firmě, jak to má nastavený. To, na to nemáš pravidlo, jak se to řeší. Jo, no většinou... pozor, tady, tady, třeba já jsem řekl, hele, tohle rozporu v případě toho, že prostě dá se do té rezervačky dopsat, když nedostanu hypotéku. Nějakou, nějakou část, nějaká část prostě propadne třeba, třeba protože jo. tam máš zase, tam, zase na druhou stranu, ten majitel tu nemovitost nenabízí, přichází fakt jako originál o, vlastně, o průběh toho prodeje, přichází o ty klienty, který by tam tak. jako přišli, takže zase na druhou stranu tam musí musí něco jako padnout uh, i tomu majiteli, i té rádní kanceláři, protože vlastně ona stopne svoji činnost, připraví, uh, připraví vlastně podklady pro získání hypotéky, uh, takže ta činnost nějaká tam je, jo, takže samozřejmě musí, uh, musí na základě tohle toho mít uh, nějakou odměnu z té rezervační uh, jistiny, ale půl mega jakoby mít pokutu za to, že frér dostane třeba jako hypotéku, je jako docela dost, jo. A nemusí to být ani jeho vina. Ona, on třeba přijde banka a řekne, hele, ok, my jsme to ohodnotili, ale kolik si říkal, 12 milionů? A hmm. no, on, no, on vám přijde a řekne, no, OK, my to ale hodnotíme na 12,5. Tak, přesně, nebo na 11. Že? No, na 11. No. No, no, jo, to... že, že majitel za to chce 13 milionů a vy jste ochotný to zaplatit, to je sice hezký, ale my vám tady půjčíme 70% a těch 30 si musíte do, dotáhnout. Obzvlášť a... teďka ty banky si drží jako ten rizikový jo, Takže, takže, takže a... hle, takže vlastně ty přijdeš do stádia, kdy jako máš svých třeba 2 miliony, který hmm. do toho chceš dát, hmm. a pak máš 8 milionů dostat na hypotéku nebo 9 milionů na hypotéku a banka ti řekne, že jenom třeba, já nevím, 7,5. půl. Hmm. Může to ten kupující? No nemůže. Ten kupující udělal všechno pro to, aby e, jako, e, vlastně pro, prošel bankou, což on prošel, ale banka řekla OK, ale my jako, my si tady říkáme, že ta nemovitost má hodnotu takovouhle. Hmm. Tak nemůžeš přece chtít potom majitel, potom kupující, který vlastně tam složí ty peníze, aby ještě zaplatil pokutu z toho, že vlastně ten majitel, ne, říkám to jako blbě, ale ten majitel chce jako cenu o milion nad Uh, dostal se z někdy do situace, že jsi třeba uh, trošku jako řeknu hodně v uvozovkách, jo, ale trošku komunikoval s těma odhadcemi, té banky. Jo, trošku jsem jim se... jako trošku jim jako jo, hele, to, přimlouval. to je samostatná. Jo, to je samostatná. Uh, jako nějaká nečinnost, ale uh, samostatný odvětví, no. To, jo. Jako to víš, že jo, no. to, to, víš, že to... <laughs> Já nechci říct, že jsem manipuloval podobně jako toho kupujícího, jo? Samozřejmě berem to v rukavičkách. Je, jo, ale... jo, jo, tak jako chceš udělat ten obchod, že jo? Chceš to udělat. Ale no a no jsou veci... ovlivnitelní ti odhadci? <laughs> ale uh, jsou jako, to jsou různý jako typy lidí, jo. Nejhorší, Sorry, nejhorší jsou takový ty starý, který ti přijdou na nemovitost a mají měřej tu nemovitost s tím vytahovacím metrem. Jo? To je prostě totální katastrofa, protože uh, strávíš na té nemovitosti asi dvě a půl hodiny teda, kvůli odhadu. Jako, jo? To je prostě jako šílený, když ta nemovitost je velká moc ovlivnitelný jako nejsou. Oni to dostanou vlastně zaplacený od banky a je jim úplně ukradený prostě, jo. Ale uh, jsou různý přístupy těch odhaců. No. Někdy, někdo má... je přístupnější a někdo jako, jo, pane Upěnka, to já se posnažím, no. A někdo... Já, já. A doporučil bys, když ta banka vlastně spolupracuje i s externími odhadci, nemá jenom ty svoje interní, tak spíš jít za těma externíma? Nebo je to, jedno? je to od člověku. No. Je to tady tohle, to je o člověku. Já jsem uh, i vlastně podal stížnost na uh, jednoho vodace, protože mi udělal odhad uh, jako hodně nízký, nesmyslně nízký, takže jsem podal vlastně uh, stížnost a oni tam poslali jiný vodace a ten udělal, ten udělal normální klasický vodat, prostě. mm -hmm. který takový odhad, aby se co si nemohl, to se zasloužila. Prostě. Mm -hmm. no. Na chvilku vás vyruším od poslechu. Československý nemovitostní podcast vzniká proto, aby mohl inspirovat, přinášet hodnotné rady a praktická doporučení. Abychom s vámi mohli sdílet zajímavé příběhy našich hostů bezplatně, naše fungování podporuje Československá nemovitostní skupina Viv Group. Skupina, která v České republice ve spolupráci s investory a bankovními institucemi nakupuje funkční nemovitosti a na Slovensku provádí rozsáhlý development na velkých stavebních parcelách. Pokud víte o zajímavém developerském projektu, chcete prodat svoji nemovitost, anebo jste investor, který přemýšlí nad stabilním zhodnocením svého kapitálu, podívejte se na stránky www.vivgroup.cz. Teď už se vracíme zpátky k rozhovoru. Užijte si zbytek podcastu. No, uh, dobře. My vlastně můžeme si už teďka říct, že o to, o čem jsme se bavili, tak uh, i pro toho potenciálně kupujícího, tak je velmi důležité, aby si vyjel LVčko a i sám mm -hmm. si zkontroloval, mm -hmm. to asi potenciálně mm -hmm. uděláš pro něj. To znamená, vyjel si list vlastnictví, podíval si, co všechno je napsané. Mm. Samozřejmě, když tam je nějaké zástavní právo mm. většinou banky, že jo? protože lidi často mm. tu nemovitost mají nafinancovanou, tak to je v pohodě. Ta banka mm. se vyplatí vlastně tou koupí, mm. tak to je v klidu, ale důležité, aby tam nevázly třeba nějaký věcný břemena, mm. a případně ptát se, jak, mm. jak budou odstraněný. Hmm. Jo, jestli už tam třeba běží ta na Jo, jo, no hele, tak to jsou ty věci, to je ta příprava, že jo, to je, to je vlastně ta komunikace mezi tím majitelem a tím, a tím zprostředkovatelem, tím dobrým makléřem, dobrým makléřem a ten a vlastně musí všechno vykomunikovat, musí se dozvědět vlastně všechno, že jo. Když si kupuješ auto nebo když si kupuješ <laughs> barák, hmm. tak se jako hmm. taky podíváš prostě na různé věci, na jak to tam vlastně probíhá, jaká je tam vlastně domluva, jaká je tam dohoda, jo. Takže vlastně ty musíš udělat analýzu, že jo, hmm. ty jako po právní stránce. Musí jsou mm. analýzu těch vztahů, jo, protože tam může být člověk, může tam mít zástavní právo, člověk, s kterým se někdo hádá, prostě, jo? může tam být nějaký soudní spor, prostě může tam být nějaké mm. předběžné opatření, a já nevím, to z to jako víš sám. Mm. Uh, takže ty vlastně proto říkám, já, že já si, já si ještě chci zeptat, jo? jestli, jestli tohle opravdu jako dělají všichni ti makléři, protože ty máš jako velkou zkušenost, Myslím potkal si... se s hromadou mm. lidí. Myslím tak... si, že tam nejsou ty starý matadoři určitě, ty kvalitní, si myslím, že jsou schopni to vykomunikovat a ty začínající, tak uh, tam se musíš k tomu prostě propracovat, k tomuhle, ja. k tomu, úrovni prostě, ja. jo, nemyslím si, že uh, uděláš si tady zkoušky, budeš dělat uh, pět měsíců nebo čtyři měsíce jako makléře a budeš schopný za půl roku tyhle ty věci jako, pokud to budeš mít v sobě, ten drive, tak, tak jo, pokud to v sobě nebudeš, ale jsi ten typ člověka, který se učí, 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 tak si třeba toho ani nevšimneš, anebo hmm, hmm. to prostě opomineš. Opomeneš, opomeneš. Okay. Ale řekni nám nějaký tvoje příběhy ze začátku v maklerině. Ale já jsem byl šílenej, jo. Já jsem byl šílenej, protože já jsem nemohl, já jsem měl teda dlouhý školení, měl jsem teda hodně dobrýho manažera, jo, hmm. jako hodně, hodně... Chceš, pak... chceš ho zmínit, kdo to byl? <laughs> eh, no, my jsme se jako nerozešli úplně jako v dobrým, ale pak jsme spolu komunikovali dál, takže jako všechno v pohodě. Já jsem měl hodně dobrýho manažera, který byl jako… A tak top, pohodě, řekni no, to mé, no. <laughs> Byl to Stanislav Kindl teda, ten, toho jako, ten byl opravdu hodně dobrý manažer a měl jsem hodně dobrýho takového přítele. přítele který mi ve všem pomáhal, což byl Honza Ptáček. Aha, jo. Aha. To je, to je, to je, Jste spolu potom měli firmu, že? No, no, no a to je moje jako taková citovka tohle. Já toho kluka mám doteďka rád, ale nechci se o tom moc jako bavit. Každopádně... Uh, já, když jsem začínal jako dělat tu, tu profesi, tak tam v té firmě, kde jsem byl, tak se kladl velký důraz na školení. Mm -hmm. Takže já jsem, já už si to nepamatuju. já si myslím, že jsem snad prvních, první tři týdny snad jenom volal prostě na studený telefonáty, což jako bylo jako šílený, ale bylo to dobrý. Děláš to doteď? Uh, hle, jo, protože uh, nemusím, ale je to, dobře, je to první linie. Je to, jsi v první linii. Tak to mi ne... se ozývá hodně hodně lidí z těch sociálních sítí, jo, jo, že jo? Jo, jo. ale hle, víš ono, je dobrý jako si pamatovat, kde si začínal, jak si začínal. Je dobrý si tu první linii jakoby odjet, protože pak můžeš přidávat ty informace a můžeš ty lidi, neříkám školit, já už dneska ty lidi neškolím, já jsem je dřív školil, ale vlastně víš, vlastně vážíš si těch příležitostí. Okay. Nemusím to dělat. Nemusím, no tak... já třeba, hele, školil jsem teďka, měl jsem, vždycky někdo mi přijde na školení, víš, jakože jako bych chtěl se mnou spolupracovat a já říkám, víš, já makléře moc neberu. A on, no ale já bych chtěl, Petr, já bych chtěl, a já dobrý, OK, tak ale, tak, tak si uděláme takový drill. A já vždycky je nechám volat, hmm. jo, a vždycky jim ty telefony ukazuju, jo. Jako volání na hlas, jo? Jo, jasně, to, hmm, to, je, to je nejlepší, jako. Jo, tak já to dělám jo? taky. Zavolám, rozumíš, ať zavolá budoucí makléřka nebo makléř, nedovolá. Dám mi to číslo. Volám a domluvím. A, říkám, a pak říkám, a kde se stala chyba? Jak to bylo? No já jsem říkal, jo, ty tu přesně říkáš jako ty, ty firmy, které prostě dovolávají a přesně máš ten začátek úplně stejný. Jo? Jaký má tak... máš začátek ty do toho hovoru? Ale to, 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 jsou jako srdcovky. No, to jako je, je to různý. Uh... dobrý den, já jsem Petr Vopěnka. Jsem realitní makléř, ale prosím vás, já vám potřebuji něco říct. Tak mi to nezavěšujte. No, jo, co? Jinak, že už to zavesí, jo? No, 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 tak jako... A no, řekneš, realitní no, makléř, to je malé no, no, jasně. Jo, ale řeknu jim to takhle natvrdo, víš? Jako... Já vám potřebuji něco říct. No, já vám něco říct. Jo? Máte hrozně krásnou nemovitost, já bych se chtěl na ní přijet podívat a chtěl bych se s váma, nechci říct domluvit, ale chtěl bych ji nabídnout svým klientům. Okay, okay. Jo, a pak se to, jako, a pak se to rozvine. Že jo? Ale když vlastně začínáš jako klasickou jako rutinou, dobrý den, já jsem, anebo pak třeba řekneš, že, že jsi šaradní makléř a my tady máme klienty, tohle to už říkají všichni. Ty, ty, aby si se, jako, ty, aby si uspěl, tak musí jít prostě něčím jiným. Každý ten rozhovor je jiný, každý to, vycítím to jinak. Jo. Mm -hmm. Někdo se s tebou chce bavit, někdo ne. Samozřejmě musíš být jako hodně silný na to, aby si dokázal vstřebat to odmítnutí, že jo? protože uděláš čtyři telefony a z toho tě tři mm -hmm. prostě pošlou pryč a jeden, jeden jako domluvíš. Já, já se ještě potřebu vrátit. To znamená, ty zříkal, že jsi byl takový trošku jako roztržitý, takový divočák, když jsi nastoupil mm -hmm. do těch realit. Mm -hmm. Hrozně. Měl, jsi, měl jsi dobrýho, dobrýho manažera. Mm -hmm. e, o tom jsi říkal, že to byl jako tvrdý člověk. Mm -hmm. Na druhou stranu, že tě hodně naučil. Ty jsi mm -hmm. na, I na obědě jsi mi říkal, že to byl vlastně jako nejlepší manažer, který jsi potkal. Jo, jo, to je pravda. Mm. Je to tak, byl to takový sičák, ale... Sičák. <laughs> ale, tak jsi říkal, uh... že to byl mafián. Jo, no, to ti děkuju teda. <laughs> jo, jako jo, no, e, nějaký takovýhle věci, ale... E, <laughs> to už je dávno pryč, víš, jako, ne, byl to, hele, on se staral. Jo, on samozřejmě, on přesně věděl, on, já nevím, kde to měl najetý, ale přesně věděl, on hodně čet, e, přesně dělal ty věci, které měl dělat, takže my jsme měli denní rozhovory o tom, co já jsem ten den zažil. E, rozebíral se mnou do případy, on hmm. se o to zajímal. E, jezdil se mnou na schůzky, hmm. staral se prostě a zajímal se o to, o, o, tom, o to, jak, jak funguju, co dělám a jak dělám a kdy to dělám. Takže jako... jako... Takže v podstatě to, co jsi teďka řekl, tak to je definice jako taková jako encyklopedová encyklopediová definice jako ukázkový manažera. Jo, ale ten ukázkový manažer ti musí ty věci, jakoby mě nikdo nic vysvětlovat nemohl. Víš, já jsem byl já jsem byl jako, na, jako bych otevřel si stavidla a já jsem vyplul. Jo? Já, jsem, mm, já, mm. Jsem, já, jsem, vyplul prostě a, a, tam byly nějaký břehy a já jsem ty břehy prostě pře, přejel úplně a, a tak jsem všude, prostě byl jsem všude, bylo mě hrozně moc. Jako, já jo. se pamatuju, ty, jsi, ty jsi mi říkal, jsi mi říkal, že dva měsíce tě drží na školení a ty no. jsi říkal, puste mě ven. Jo, puste mě ven a oni mi tam pořád chodili jako školit obchodní dovednosti. Já říkám, OK, kámo, dobrý, ty jako, říkej to někomu jinému, já, já, jsem tady od něčeho jiného, já už potřebuju jako vyrazit, víš, jako, a šel jsem, jezdil jsem s tím hon, Honzou Ptáčkem, jsem jezdil na zkusky jo, tam jsem jako seděl, byl jsem ticha, a oni si říkali, Peťo, víš, ty jsi takový tichý, víš, ty, jo, já, a pak mi to říkali, my jsme si mysleli, že ti to nepůjde. Já, tak a já jsem, a pak jako odpadla uh, jednomu makléři, odpadla, to bylo hrozný, tyba. jednomu makléři odpadla, prosím tě, uh, nějak nemohl jít na prohlídku. No, já jsem byl na prohlídku, uh, tenkrát jako nebyly povinný ty zprostředkovatelské smlouvy, tak já jsem uh, přijel na prohlídku a paní mi říká, ona tam nebyla žádná smlouva, já to mám moje první prohlídka, první prohlídka. Jo. A paní, uh, ten, ten dotyčnej si to nevzal, jo. A já jsem pak dělal to, že jsem vždycky odešel z té prohlídky a říkám, já se vrátím, jo, já se vrátím, tu majiteli, jo, okay. jo, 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 tak jo. A já jsem se vrátil, uzavřel jsem tam s ní exkluzivní smlouvu o <laughs> té prohlídce. A ona mi říká, no ale pane Opěnka, já tady mám sousedku, která to chce koupit. Jo dobrý, dobrý, tak to domluvíme. <laughs> a tady jsem, ona pak ta sousedka mi volá, říká, pane Opěnka, vy jste, my jsme byli domluveni, že jste tam uzavřel exkluzivní smlouvu. Takže jak to teďka bude? Ano, mě za to domluvím, tak pojďme, do to, pojďme na to. Jo. Takže vlastně já jsem uzavřel, to byl můj první obchod. Jo, který jsem, takže a to bylo já byl lehčí, tam jsem musel dlouho hledat kupujícího. No ne, tam to mělo všechno připravené, akorát no, jsem, se jsem se tam nadspal. jsem se tam a prostě a dělal jsem, víš, jako vždycky jsem jezdil na ty prohlídky a on mi pak říká, ten, manažer mi říká, víš ty to nemůžeš ale Petře dělat takhle. A proč? A ono, protože to jsou nemovitosti těch makléřů, víš? Ty nemůžeš jako tam uzavírat jako smlouvy na sebe a to. Ty jim nemůžeš brát. Aha, no já jsem nevěděl, já jsem myslel, že to je jako ku prospěchu věc. Počkej, reálně jsi to nevěděl? Ne, neviděl. Fakt, jo. Ne, já si říkám, že jsem byl jako utržený ze řetězu. Yeah, yeah. Já jsem, yeah. a oni, oni tam školili jako obchodní dovednosti, jo, jako, uh, jako ne, neříkejte tyhle věci, neříkejte tamhle, to neopakujte po sobě věci, jo, protože pak, když to hodně opakujete, tak ty lidi jako jsou z toho, jo. Ty to musíš opakovat, ale musíš to opakovat, musíš mít dobrý timing, jo, hmm. musíš vědět, kdy to máš říct, musíš vědět, jako, co máš udělat. A já jsem potom jezdil na prohlídky jiných makléřů, když už jsem tam byl, jako už jsem měl pod sebou tým makléřů, tak jsem jezdil na prohlídky jiných makléřů, protože třeba se to nedalo prodat. A byl mm -hmm. to výkup té firmy. A on mi říká, a ah, Petře, pojedeš tam, protože mi to potřebuje. Já přišlo ti, že v té době byl jako fakt tichý, jak ti to všichni říkali? Ne. Jako byl jsi introvertní, jako bál se z lidí a tak? Ne, arti. ne, ne, já jsem... Já jsem skovaný, víš. Já mám, já seju informace. Aha. Ze všech. Furt. Sleduju. Koukám, koukám v restauraci, kdo kde sedí takže vím, kdo kde sedí. Vím uh, spoustu věcí, prostě přijdu do místnosti a sleduju všechno. Aha. Ukládám to v sobě. Neříkám, co jsem, jaký jsem. Neprozrazuju prostě žádné věci o sobě. Okay. Teda když mě někdo nerozmluví. <laughs> no <vidíš to. laughs> takže já, já jakoby vstřebávám ty informace a uh, nemám problém prostě jakkoliv kdykoliv mluvit. A hmm. já když jsem byl třeba menší, tak mi říkali, víš Péťo, ty jsi takový hodný, takový blondáček, takový Uh, proč si kamarádi s těma těma klukama? Teď oni tě kazej. A já, no, já prostě, tak my se máme nějak rádi a to. A pak jsme šel ven a a všechno jsem tam jako řídil, že jo, všechno, pojďte tohle tam, jo. A ona vždycky, no Peťo, ty bys si s těma klukama neměl. Já vím, no, ale já už jsem, ale... já jsem byl blondňák, víš, jako to hubeňoučky, já to, takže... Ale jo. ty jsi byl manažerem těch průserů, jo? <laughs> no jasně, tak uh, oni jako, on nikdo neřekne, jako, že je, je, je. <laughs> ty kluci to byli všichni. Počkej, tak ty, to byli máš jenom v tom, je takovou jako, takovou jako andělskou tvářičku, ale... Já jsem manděl teďka už. já jsem manděl jako. Já, hle, já když přijíždím na tu nemovitost, primárně tam nejedu proto, abych nabídl své služby. Okay. Já tam jedu pomoct. Já přijíždím na tu nemovitost a ty lidi jsou rozsekaný, protože vůbec nevědí, jakým způsobem ty nemovitosti prodávat. A já tam jedu s tím, že ty nemovitosti, že jim to celý vysvětlím. Já chci, aby ty lidi to pochopili. Já když vidím, že ten člověk mě neposlouchá, nebo že kouká, nebo že já nevím, dělá různé věci, tak se zastavím a zeptám se, chápete to? Takže pro mě primárně je, já můžu nabírat nemovitosti, můžu prezentovat svoji firmu, můžu říkat, je všich, všichni ty rádní kanceláře mají stejné nástroje. Otázka je, jakým způsobem je používají, kde je používají, jak to mají načasovaný, ale důležitý pro mě je, jo, takže všichni jsou na stejné startovací čáře, jo, jestli to jsou MMK nebo kdokoliv jiný, tak prostě všichni <laughs> máme stejné nástroje, máme mm. Jo, mm. možnosti mm. a jde o tu diskuzi s tím majitelem a jde o to, aby ty majitelé to pochopili. Ale to je, to je, přesně to, co já, to, co já vždycky říkám. Jo? Když, když, děláš obchod, tak prodáváš ty jako člověk, ano, neprodává ano, ten tvůj produkt. Ne, neprodává, neprodává, ta tvoje značka, jako Ale by ta velká firma. Ještě mě zajímá, jo? já se k tomu potřeboval. Ty v podstatě si potom prošel jako tady ty začátky, které byly jako bouřlivý. No, bouřlivý, hele, můžu do toho skočit. No, jasně. Bouřlivý, no, bouřlivý. Já jsem během jednoho týdne, já myslím, že to bylo během jednoho týdne, prodal tři nemovitosti. Jo. A vlastně to bylo, že jsem vždycky tam jako v, jo, a oni mi říkají, no to není normální. Říkali, Jak to není normální? No víš, jsou lidi, kteří prodávají třeba jednu nebo je to měsíčně. A já, fakt jo, no tak to by mě nebavilo. Takže jako jo, a je to všechno o té diskuzi. Já, já si já. dokážu představit no a ty člověk... Jsi, ty, jsi potom, ty jsi potom vlastně i vedl jako, eh, vedl tým, že jo, měl z 25 lidí, ale ty jsme s tím honzou ptáčkem na S tím honzou ptáčkem tím Honzo, Honzo Ptáčke, a pak teďka už vlastně děláš jako primárně sám, máš hmm. nějaké asistenty, ale ty úplný začátky, kde ty se naučil ten obchod, tak to jsme říkal vlastně na obědě, že v devadesátkách, tak ty jsi byl dítě ulice. Jo, jo, jsme, my jsme dělali. Uh, já, uh, takhle ten obchod se dělal prakticky, já jsem střebával ty obchodníky celý život. Moje máma byla dobrá obchodnice, hmm. jo, Uh, potažmo moje ségra taky jako docela dobře obchoduje. Takže a já jsem byl mezi těma, tě, těma lidma, kteří ten obchod dělali, takže já jsem to všechno sledoval. Jo, moje máma byla vlastně, pracovala na ráji Praha 4, uh, takže já jsem byl mezi číšníkama, byl jsem mezi lidma, kteří se ty číšníci s nima setkávali. Uh, když zkusíme teda jako zabrouzat do minulosti, tak to byli sami šmelináři, vexláci, uh, jo, byli to takovýhle lidi. Pak uh, jsem v těch 90. letech vlastně začal prodávat uh, čepice hmm. ruský čepice a měli jsme stánky prostě po celé Praze, že jo, a byli jsme byli jsme taková komunita uzavřená lidí, takže a co, co jste tam dělal ty? Nebo jak se, uh, jak toho vůbec My jsme dostal? byli, U nás bylo pár šéfů. U uh -huh. nás bylo pár šéfů a měli jsme pod sebou prostě prodavače a ty prodavači nám prodávali prostě furážky, šápky, e, oblečení, e, matrošky a tohle to, co dneska vidíš, jako ty prosklený krámy, tak my jsme měli normálně na, na ulici. Jo? A my jsme Já máš, že byste to, byste to, nakupovali kde? Jako nějak... My jsme to nakupovali v Milovicích, dneska to můžu říct. Myslím si, že to asi není nic od ničeho. My jsme to nakupovali v Milovicích, kupovali jsme to od normálních řadových vojáků nebo od nějakých Uh, hodností, které to měli poskovávaný v garáži a pak jsme, to, pak jsme to prodávali na Karlově mostě, my jsme to kupovali Fak za stovku tady. a prodávali jsme to za 850 korun a prodali jsme jich třeba 60 denně. Ty jo. Jenom, Já bychávám, že to, Tak to byla, ale jako, to byla vyloženě jako, jako, organizovaná skupina, ne? To, to uh, ne, nebylo ne, ne. o tobě. Nehle, kámo, to bylo, to bylo, uh, bylo neuvěřitelné, protože to nebyla žádná, jak si lidi mysleli, mafie. Hmm. Uh, my jsme byli normální kluci. Normální kluci, který. A kolik ti bylo tak zhruba? Kolem no 20. My jsme byli normální kluci, který uh, se tam začali potkávat, protože někdo vždycky přišel s tím nápadem to udělat a bydlel třeba Janem na Smíchově někdo, a my jsme se neznali. My jsme Aha. se neznali. A ten kdo začal jako první, a obsadil si ty posty, což bylo asi 10 šéfů. Tak pak už jsme tam někoho nepustili. Pak už jsme si to hlídali. jo. Ale já jsem začal prodávat uh, odznaky. Koupil Aha. jsem odznak za korunu a prodával jsem ho za 100 korun. Co, jo, a to bylo <laughs> Prodával, Kupoval jsem odznak já nevím, krát, asi za, uh, za 25 Kč a prodával jsem si za 300. Počkej, kdo ti to prodal? Já to já tomu pořád nerozumím. A ty jsi se narodil kdy? Prosím tě. Ty jsi... no, jako no, ale to byl dítě, 90 že jo? tohoto typu jsem se nezažil. No, já jsem to prodal, já, my jsme to kupovali v Milovicích, tam byla uzavřená garnizona a ta garnizona, to bylo v Milovice, bylo ruský město a bylo oplocený. Okay. A mělo tam náměstíčko a na to náměstíčko chodili tyhle ty ruský... Uh, Oni to nebyli vojáci, oni to byli nějaký důstojníci nebo nějaký podůstojníci. A protože to byli důstojníci a podůstojníci, tak měli možnosti právě z toho, z toho jejich jako budžetu tahat ty, tyhle ty věci. Jo? Takže oni to měli různě poskovávaný, měli benzíny, měli různé nafty, takže tohle se kupovalo a vlastně se to pak prodávalo taxikářům. A kupovalo se to, já za 7 korun, prodávalo se to za 12. Prostě, jo? A oni kupovali tyhle, ty, oni prodávali tyhle, ty, tyhle ty čepice, že jo? a ty se prodávali třeba fakt jako za 50 korun a prodávalo se to tak třeba za 750, za 650 korun. Hmm. A to se prodávalo turistům? Nebo jako... No, pak se to prodávalo. Ono, byl potom hrozný hlad, rozumíš, ona padla ta opona a vlastně nikdo nevěděl, co bylo v Rusku, nikdo nevěděl, co bylo v České republice. Takže pak jsem začal jezdit i cizinci, poznávali tu Prahu, že jo, krásy, takže oni si mysleli, že ty ruský čepice jsou snad, já nevím, naše, jakože my jsme v tom chodili, takže oni jsme měli hrozný bordel, ty cizinci, ale byli ochotní za to zaplatit tyhle ty peníze. Jo? Takže vlastně ty si prodával i kožený boty, nebylo nic od věci, aby si stál na, na mostě, kámo, a měl si generálskou uniformu na sobě. Fakt jako. Takže vlastně... Tak to pak museli mít další kluky, kteří to za tebe prodávali, ne? To neprodával potom ty už. No měli jsme, někdo měl a někdo... Hele, mě bylo 20 let, víš, jako takže jako rychle vydělaný peníze a samozřejmě to lítalo, že To je tak jako, ale jako dalo ti to určitě nějakou školu toho obchodu, tak pořád jako... Musíš k tomu mít blízko, ale víš, jako buď budeš zablokovaný a prostě ty věci jako nebudeš vidět, anebo se odblokuješ k těm věcem. To je třeba, jako dělám ty videa, že chci, aby ty lidi, kteří prostě nemají ty přesahy, tak aby jako začali přemýšlet nad tou prací, začali přemýšlet nad tím. Protože ta, já se zase vrátím třeba k té makléřské práci. Ten makléř, to je profese, která vlastně by měla mít docela velký kredit. Jo, mm -hmm. Protože ten člověk, pokud je kvalitní, tak ví spoustu informací, spoustu informací z různých z různě, profesí. A uh, buď uh, vlastně ty lidi to jakoby a nebo jsou bloklí a řeknou ne, prostě a píšou jako nějaký třeba hejty, nebo, jo, nebo jsou jako nepříjemní. Ale uh, když vlastně ty můžeš být v těch devadesátkách, si mohl být nějaký obchodník, protože šlo vlastně víceméně všechno, ale když budeš zabloklej, tak se jako neroz, nerozvineš. Jo? Takže to mm -hmm. je cesta, mm -hmm. to je, to je celoživotní mm -hmm. cesta. Jako, jo? Mm -hmm. Já jsem potom, pak tam byly nějaký průšvihy, protože se o to začaly zajímat prostě různý právě ty mafie z toho východu, byly tam nějaký třenice, takže já jsem o tom radši jako tenkrát odešel. Prostě, jo? Mm -hmm. co, co to znamená, že tam byly třenice? Hle, no bylo to, byly to devadesátky. byly bylo to vlastně chtěli výpalný, že jo, za to, že my tam prodáváme tyhle ruské věci. Jakože za to, že třeba jste seděli na tom mostě? No, ne, že tam prodáváme ty ruské věci. Most byl náš, Čechů, ale prodávali jsme jejich, jakoby jejich zboží vlastně. To mi neříkej, ty taky nejsi žádný rváč, byť teda teďka děláš bojový sporty. A to mi neříkej, přece když za tebou tamhle přišli chlapy a řekli, ty nám sedíš na místě, na tom mostě. Tam ne, my jsme tam byli tenkrát první, tam se prodávali jenom obrázky. Jo. O to šlo, že my jsme tam byli jako první. My jsme to vymysleli. My jsme no, tam byli tak jako to, to, to myslíš, to že nikdo jako nepřišel a řekl, beru si tvoje místo? Ne, to tak nefungovalo. Oni tam chodili a uh, chtěli jakoby výpalný za ty uh, věci, které my jsme tam prodávali. Jo. Jako za, za ten materiál, který my jsme prodávali. Klidně si ale budeme to nám tady platit, uh, protože vy z Ruska taháte věci a prodáváte to tady. Jo. Jo, jo, jo. Jo. Takže my jsme se samozřejmě uh, začali bránit. Ale já opakuju, jo? my jsme nebyla, nebyli jsme žádná mafie. My jsme byli normální kluci, kteří uh, prostě akorát měli blízko k obchodu. Všechno to bylo. to se nemusíš obhajovat. Ne, já, já, jenom, aby to nebylo špatně pochopené. Ne, jo? Já to si že myslím, jako... že není. Já, já to jako chápu. Asi samozřejmě, jako, co se týče jako třeba uh, daňových věcí, tak to jste asi úplně v té době neřešili, že jo, ale. Asi neřešil jako nikdo. No. No, v těch 90. prostě to bylo, jako bylo to rychlé, byly to rychlé peníze. No, rychlý vlastně, to... pokud skupovat pokud za korunu, prodávat za 100 korun, tak to je zisk jako kráva, že? Hmm. Dobrý. No, uh, ty jsi zase trošku vlastně i navázal, ale já se uh, vlastně na to potřebuji zeptat, uh, protože si myslím, že to je nějaká message i pro ostatní makléře. Uh, myslíš si, že v dnešní době tak ty sociální, nebo jakou roli si myslíš, že hrajou sociální sítě? A teďka se budu bavit čistě k té realitní praxi. Je to, ty realitní sítě můžou posloužit jako opravdu taková osvěta této činnosti. Můžeš předávat informace lidem. Ty lidi buď budou otevřený a ty informace budou přijímat a budou se chtít učit a budou chtít nahlídnout pod pokličku této profesi. profesy, hmm. A nebo budou bloklí a ať uděláš, co uděláš, tak ti vlastně dají jakoby přezáda. No. Ale vlastně uh, můžeme si říct, že jako druhotný produkt, tak prostě jsou to ty klienti, kteří se potom na tebe obrací. Ano, že? ano. Ty soci... hele, tak je to, je to kanál, že jo. Jsou to, hmm. Je to kanál, informační kanál. Chceš někde něco prodávat, chceš něco někde sdělovat, chceš někde být jakoby vidět, nebo chceš, aby ty zprávy a ty informace k někomu došly. Tak jsou to kanály. Je to, je to vlastně o tom obsahu, který tam jakoby tvoříš na těch sociálních sítích. Je to o tom, co vlastně chceš předávat těm lidem. Hmm. A ty si musíš jako vlastně říct a definovat, komu to vlastně říkáš. A musíš si co je to jako za lidi? Jo? A jak pracuji s hejtem? Asi to úplně neřeším. Jako, je to pro mě motivace, no. kámo, je to pro mě velká motivace, protože ty lidi, kteří hejtujou, tak bych je chtěl napravit a chtěl bych, já bych chtěl. Ale já vím, že to je ne, jako nemožný. Já bych chtěl mít diskuzi s nějakým hejtařem. Jo, chtěl, jako bych že byste aby, se potkali osobně, jo? Jo, já bych chtěl jako to řešit a chtěl bych ho, chtěl bych ho být třeba na týden u sebe, hmm. abych, aby se mnou jezdil od rána do večera. Hmm. A já myslím, že já jsem měl hodně dobrýho, hodně dobrýho jsem měl, to byl taky jako kamarád, teďka nedávno jsem ho viděl, a ten byl taky jako extrémně vynikající obchodník, on bude vědět, kdo to je. Dělal vynikající obchody a ten, ten mi konkuroval jako v opravdu ten mi konkuroval jako v těch tržbách a to ale jinak nikdo se k mě nepřiblížil hmm. a tenkrát jsem ho měl první den u sebe on se na to bude pamatovat jestli tohle to uslyší a ona on mu volá jako paní jo, a říká tak já řeknu jeho jméno, křesní. A Peťo, tak jak. No, my jezdíme, prosím vás. Prosím tě, my jezdíme, my jezdíme ze zkusky na zkusku. A já jsem ani nepapal, jo. A já jsem ani. A on mě ani nenechá vyčůrat, jo. Protože my jsme měli sklus, 15-minutový sklus, rozumíš? A jezdili jsme normálně jasný, napříč, jako by českým krajem. A on, já jsem se ani nevyčůral. Já prostě to. Jo, takže já bych chtěl nějakého takového hejtaře na týden k sobě, abych mu ukázal tu práci, abych mu ukázal. Tempo. Jo, abych mu ukázal, co se řeší od rána, jaký se se řeší, co všechno jako, uh, vlastně lidem radím, co všechno lidem říkám, jakým způsobem vlastně dělám prohlídky, okay, co všechno okay. musím upravovat, co musím psát jakoby, za co musím. Jo, to je mega, mega mraku práce prostě. A, A co, ti, tam tedy lidé nejčastěji píšou? Co jsou nejtypičtější hejty? Kámo, to je jasný, ne? že jako, uh, jsme. omlouvám se za ten výraz, ale že jsme vojebávači. Jako jsme, obecně, no, že no, že, jsme vojebávaci a voje, vojebávači a co vlastně jako chceme za to, že uděláme na mobil jako fotku a, a dáme to tady na s a pak to prodáme. My to prodáváme, když ta cena je tady, my to celý musíme upravit, celý to musíme vykomunikovat, vy, očistit, zamést, udělat, prostě rozumíš, a než tam dojdeš, kámo, to jsou třeba čtyři měsíce nebo pět měsíců, a třeba ji taky neprodáš, to nemůže, to ale ty peníze, ti už to nikdo nedá, no, musí zaplatit fotografa, myslíš, že fotograf, dneska jsem to řešil, jo, Posílal jsem mu jakoby peníze a mu říkám: kámo, ty vole, víš jako to jako je a máš na to nárok. Neprodám, ale máš na to nárok, takže ty náklady tam jsou, jo? Takže a je, je to dnes... takhle, že že splatil fotografa, ale ta nemovitost se neprodala. No tak jako jasně, něco se neprodá, něco se, to jsou prostě náklady, no které se ti třeba a nevrátí. To zaplatit, no, jasně, to se ti nikdo neptá, jako, to nikdo neřeší. Každý, a ono je hrozně jednoduchý, víš, jako z domova máš kafe, čaj, nebo si dáš pivo, jo, napíšeš nějaký hejt. je to hrozně jednoduchý, ale není tam žádná opora v argumentech, mm. jo? Rozstřílel mm. bych každého prostě, protože já vím, co dělám, vím, jak makám. Já jezdím domů v půl večer, já to musím mít přesně nalajnovaný v ty... Outlooku. Jako, ne na se říká, že když máš hejtry, tak to děláš dobře. Jo, já to musím mít přesně naplánovaný. Já kolikrát třeba jdu na trénink v 7 ráno, jdu v 8, pak jdu třeba na 40 minut, mezi tím mám zkousky, přejíždím, do toho mi volají lidi, rozumíš? Ale mm. Hele, mm. oni mm. řeší ty majetky, jo, obrovský. Řeší, potřebují se přestěhovat, oni potřebují vědět, že mají na konci toho, té cesty nějakého člověka, o kterého se můžou opřít. dneska jsem řešil prostě, no, já tady řeším prostě hypotéku a my to chceme přejít na jinou nemovitost a ta banka se mnou nekomunikuje už nám to měli, měli pod panem, my to nestihneme. Ne, mm, nebojte mm. se, stihneme. Tak, tak já to těm kupujícím vysvětlím, můžeme tam dát večko za večko. Víš, jako vkladový řízení za vkladový řízení, jo. Hele, nebojte se, nestr mám miminko malý, jo? je na to, ne, ne, že by na to byla sama, ale nemá ty informace. Je, je vyplášená prostě kdo jako bude volat právníkovi, nebo bude volat mámě, nebo bude volat nějaký svý kámošce, hele, prosím jsem tě ta banka se mnou jako špatně komunikuje. Ne, o toho jsem tady já. Jasný, jo? jasný. Takže to, tohle no. všichni hejtři uh, miluju je, protože je to práce a já vidím, že tady mám ještě spoustu práce na, na tom světě. Petěj, Petě, ale děláš to, děláš to dobře, já musím k tomu říct, protože některá část toho tvýho kontentu tak začíná už být jako duplikovaná a začínají kopírovat jo, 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 jo. další realitáci. Jo. Já se tě chci zeptat, když, když Nevadím, budeš ka. navádět ty lidi, aby šli touhle cestou, aby se zviditelněvali na těch sociálních sítích, tak není ta nejjednodušší cesta, nesklouzává to k tomu trošku, aby kopírovali ten tvůj content. Ne, oni to dělají, oni to kopírují. Ať, hmm. ať, ať to dělají, ať to jako dělají. Je tady svoboda, ať to dělají, ať mě napodobujou, ať jsou lepší než já. Já mi to přeju, kámo. To vůbec já s ním nemám žádný problém. Ok, to je hezký. Nevadí mi, nevadí mi, nevadí mi nic, ať to dělají, ale hmm. ať to dělají dobře. Hmm. a nebo jestli to je komický, no tak ať to dělají, a je to komický. Hmm. Hele, uh, bože, uh, nechci filozofovat, je mi 53, jako. Hmm. Jo, teď mi dcera říká, Peťo, ono mě není, jako, ona mi říká, Peťo, víš, jako jedna z dcer, která mi říká Peťo, a druhá hmm. dcera mi říká taky Peťo. A <laughs> oni mi neříkají táto. A, a říká, je 53? A já říkám, ne, je mi 50. ne, je ti 53. Takže já jsem jako vlastně se ani neuvědomil, že mi je 53. A já říkám, OK, tak já tady budu řádit ještě na tom světě 20 let, nebo ne? Prostě ať si každý dělá, co chce, ať obchodují, ať žijou, hmm. ať, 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 nejsou statický, ať Přeský. píšou hejty, ať, ať mají, ať vědí, že jim třeba pošlu někdy, víš, a já jim třeba pošlu, on mi napíše, že jsem jako debil, a já mu napíšu, a nejsi debil ty, víš, jako, a jim je mi to úplně jedno. Jak se prezentuju na sociálních sítích, že tam píšu, no to, já jsem tam dal video, dvoženský, která se nechtěla vystěhovat. Já nevím, jestli jsi to viděl. To video má docela hodně jako slednutí. A všichni mi přeji, no tak to je hezká reklama, co vy jste udělal. Vy jste teda jako prodal nemovitost a paní se nemohla vystěhovat a druhá paní se nemohla nastěhovat. No, to nebyla moje chyba. Víš, hmm. paní tam držela domácnost hmm. a byla to její... E jako ne Message, ale byla to jako její její rozhodnutí. A ten právní systém je tady nastavený tak, že když neopustíš tu nemovitost, i když to máš všechno podepsaný, i když jsi na LV přepsaný a to, ale máš tam tu domácnost, tak tě může vyhodit jenom soud. Hmm. Tak protože to pořád plní jako tvou bytovou ano, potřebu. Ano, že? Ano, a my, ano. Jsme, my si to prožíváme taky. No, to jsou jako běžné situace. Ty lidi, no, ale jde o to, že ty lidi mají klapky na očích a hmm. nedokážou tohle vstřebat, Nedokážou si to uvědomit, že ten právní systém je takhle nastavený. A no, Zvýhodňuje toho nájemníka. Ano. No, tu pozici no, toho nájemníka, nájemníka i toho majitele. Jo ten hmm. majitel ti neopustí tu nemovitost. Jo takhle tohle, tam bydlel aha takže to nebylo jako investiční nemovitost, ne, že by tam bydlel nájemník, ne, tam bydlel to, my jsme to ta pro, Já jsem to prodal. No. My jsme šli neskutečná jako, jako neskutečná záležitost. Já jsem to prodal. S paní jsem byl v kontaktu a říká mi, hele, vím, že máte takový makový syny, jo, že tohle, nechte si peníze, nikomu je nedávejte, kupte si za to nějakou tu a prodal, byla hypotéka, podepsáno na katastru, převod a šli jsme si předat nemovitost. Bani, paní řitízek, kdo jste, co chcete, vůbec vás neznám. Fakt jo. Mm -hmm. Prosím vás, to si děláte srandu teď. Ne, vůbec vás neznám, kdo... A já neznam, ty co jako neznáš, jako tady mám kupní smlouvy, mám tady LVčko, mám tady, jo, a tam byli domluvený stěhováci a všechno, jako. A tak jsem zavolal kluky, že jo, e, obrovský, zavolal jsem zámečníka, že to otevřeme. Než ten zámečník přijel, tak tam byla policie České republiky. Počkej, velký kluky, jako nějaký vymahače tam zavoláš nebo co? Každý má nějaký velký kluky. <laughs> jo, protože jako co, co s, co s takovým člověkem, který ti najednou jako se otočí, Jo, to prostě, jo, a. a... Ale já ti řeknu, já ti řeknu jednu, jednu věc. Asi to můžeme sdílet tady. Je, je to tak na hraně, ale myslím si, že to vyzdílíme. Tady ty velcí kluci, tak samozřejmě jsou situace, kdy prostě ano, se tady tohle řeší, ale oni ať vypadají sebe tak oni už v dnešním světě se na tebe nedovolí šáhnout. – Nedovolej, ne, to je jasný. – Ani já vlásek ti A Ne, neskřiví, já vím, já vím. A jenom tím, že vypadají děsivě, tak to Samo většinou, to prostě, říct. Ano, tak to to většinou říct podpoří tam, to tam rozhodnutí nebyl toho úmysl, člověka, co třeba ne, nechce Ne, vůbec že? tam nebyl úmysl někomu. – jako, To je důležitý to, No, Tak to se, to se omlouvám. Prostě ta ženská udělala tohleto. Vem si jednu věc, že ten spor se táhnul tři a půl roku. Teď si vem. Ta kupující. To znamená, vy jste ji zažalovali? Uh, já jsem poskytl kompletní právní servis té rodině. Stálo mě to asi 350 tisíc. Mm -hmm. uh, Postaral jsem se o tu rodinu, protože jsem platil. Uh, platila se uh, do společenství vlastníků, si musel platit. No, jasně. To platí ten nový majitel. Musíš platit hypotéku. Mm. A ta rodina musí někde bydlet. Ta, která se tam měla nastěhovat. Takže si platí zase zpátky ten nájem. Mm. A musíš mít právní e, zastoupení. A řešilo se to občanskoprávním sporem. Hmm. Takže jsme řešili e, vlastně soud o vlastnictví nejdřív, u, o určení vlastnictví, aby byl přesný, hmm. a pak se e, řešilo vlastně vystěhování o soudní cestou. Takže soud o vlastnictví trval zhruba dva roky a soud o vystěhování trval nějaký roka, rok, rok, dva měsíce. Hmm. A vyhrali jste? no jasně, to, jako to vyhraješ víš? no ale počkej, já rozumím, že je to ale... tři a půl roku kdy prostě ta ano. rodina s tím má brutální to, náklady ano, a... ano, ano, ty náklady jsem všechny zaplatil já jo? Okay. Protože, jsem, protože jsem nechtěl tu rodinu nechat ve štychu ještě to byla rodina, byli to cizinci v té době to snad můžu říct těsně před, před předáním a před výhrou vlastně a přes to snad můžu říct, před rozsudkem ten manžel bohužel jako zemřel té rodiny, co jsi tam měla stěhovat. Takže vlastně mělo vzniknout nový dědický řízení a mělo se to všechno opakovat. Ale jako šílený. Jo. Soudkyně naštěstí byla prostě fakt jako super ženská. Mě úplně se z toho chce zbrečet. A řekla ne, pane Fupinka. My, jako to neřekla mě, ale řekla to tomu právnímu, Ne, my to, dosoudíme a uděláme to. Protože to už byste... Jo, takže my jsme získali ten byt. Protože on byl ten, který vedl ten spor. Jež, jež to je a my jsme si ten byt přebírali. Mám hmm. fakt jako slze ve očích. My jsme si ten byt přebírali a ten byt byl úplně zdevastovaný. Hmm. Jo, bylo to nějaký šestý patro. A ty jsi tam platil pojištění? Uh, ne. Ale ten majitel, že? Ten majitel, pojištění. No, ale ten byt, jo, platil jsem pojištění, ale nevím, jestli jako na jako na, na, domácnost. Na, poško, no, na domácnost. A ona měla nějaký syny a oni rozebrali autobus. A do toho šestého patra ten autobus vyvozili. Jako co? Jako sedačky nebo jako? Motor. Převodovku. To nanosili nahoru, jo? Ja? No. Ten autobus? No, části toho autobusu. A proč? Aby to ještě víc devastovali. A jo, takhle. Napíchali do napíchali do vypínačů napíchali nože vidličky vytrhali vlastně kuchyňskou linku, všechno to se stěhovalo jako by A my jsme přišli do té bytové jednotky předat tu nemovitost, oni tam samozřejmě nebyli. Byly odmontované zámky, takže tam byly takové ty díry jenom no, v těch jasný. dveřích. Takže my jsme, já jsem to takhle, jako, takhle jsem to otevřel prstama, že jo? abych se podíval, jako o co jde. Teď tam za mnou byla ta, ta paní. Ta majitelka. S tou dcerou. Hmm. Bez toho manžela. To je strašné. A my jsme šli do té nemovitosti a překračovali jsme to všechno. A ona mi říká, pane Upinka, co to je? Co to je? Co, co to je? Když ten byt byl v pořádku. A já nic. Takže jsem to nechal celý vystěhovat. A ten byt jsme jim prostě pak předali. To je strašný, že tak. Takže takovýhle jsou... lidi, no, proto říkám, že ten biznis dělají lidi. Nedělají to nemovitosti. když, se, když se teďka ještě podíváš jako zpátky, jo? jsou tam nějaký kroky, který bys už teďka udělal jinak? abys tomu tomuhle předešel? A, tohle je rozhodnutí člověka. To, jako když Koupíš nemovitost, sám to víš, máš tam prostě někoho, kdo tam bydlí, hmm. a ten člověk ti řekne, tak a já se nevystihuju. Hmm. Tak jako nemáš, ne, nemůžeš to udělat jiným způsobem. Ty musíš, tam nemůže, to, musíš to táhnout přes soud. Ne? Ano, ty tam nemůžeš jít a vzít toho člověka takhle, takhle ho jako nadzvednout a vytáhnout to a vyhodit. Hmm. Ten člověk se tam nepustí a přijede tam policie máš smůlu. A to hmm. třeba jsem udělal video, kde jsem jako lidem chtěl říct Kdyby, to ho takhle vzal, tak to je reálně na trestní oznámení, ano. že na tebe dá. No a to přijde, je ještě horší. Jako jo, přijede policie a sebere tě a zadrží tě na 48 hodin. No, a, budou, a proto, proto jsem proto se mi říkal, jo, ty velcí chlapi už dávno si nedovolí ne, to, že, ne, ne, to bylo jenom, že jenom by to, Ne, to bylo jenom prostě vizuální. Jako. A jo, to, to, to jo, prostě ale, to vystraší. Jo, a já jsem lidem chtěl dát zprávu, víš, aby si na to dávali pozor, že jsou tyhle ty možnosti, aby věděli, že se toto děje a třeba by třeba ve vládě někdo to začal řešit nebo protože já jsem třeba udělal video o neznámých vlastnících a to a, a, a najednou všude všechno a všichni to věděli a všichni to řešili, takže já si myslím, no, připo, že... Připomeň to video, uh, o co šlo. No, Uh, no, že vlastně do roku 2023 uh, stát bude brát majetky, nebo si uh, dokonce roku veš... 23, ano, že? propadnou majetky uh, lidí, kteří se nepřihlásí o svý majetky, na který mají prostě právě uh, uh, jako právní právo, prostě. No, třeba pozůstalejch, nebo, nebo dědictví. Lidi, dě, může to být dědictví, může to být nemovitost, která má vadu na katastru, špatně ja, tam, identifikovanou. Tam šlo, přesně tak, tam šlo ještě o to, že tam vlastně i třeba pokud byl nesprávně provedený no, zápis na no, katastru, no, nebo no, tam přesně, byly chybějící údaje, tak tady ta, tady ta nemovitost propadne stát, že? Ano, ano, ať si říká, kdo chce, co chce. Jo. Hmm. Uh, byl mám pának v Kolovratech, z, z 75 let. Hmm naložili jsme ho na, do auta, poběli jsme s ním úřady, jako zadarmo, nic po něm nechci, ale protože tam je to bezpráví, že ten pán by přišel o nemovitost, v který bydlel celý život. Třeba by ji pak dosoudil, vysoudil, já nevím, jaký by byl, jako, jak se k tomu ten stál postaví v budoucnu, rozumíš? A jak přišel? No, v seznamech, jsou seznamy. Jo. Takže jsme koukali v kolovratech nějaký barák, neznámý vlastník. Jo? Neznámý vlastní pán tam bydlí, pán tam bydlí, Ešiš. no kámo, pán tam bydlí uh, 80 let, on je Takže si s tím zdal jako vyloženě tu práci, jo? to byla jako jo. služba pro lidi. Od té doby, co jsem aktivní na sociálních sítích, tak služba pro lidi zadarmo z mé strany, uh, já jsem rozdal nějakých 150, 200 uh, nějakých rad, hmm. uh, lidi mi hmm. telefonují, lidi mi píšou, uh, nedá se to všechno zvládnout, uh, řešíme tyhle kauzy samozřejmě hmm. a bez koruny, nechci ani korunu po Na hmm. to mám stejně, taky mi jo. lidi píšou takže, na, na, Instagram no, a ty tak. Takže to... jo, ale jako vysloveně to řešíme, řešíme, byli jsme na stavebních úřadech, tohle to nebyl jediný případ. Jo. Hmm. A pak, pak ti lidi píšou, jako, že jsi jako páky, že ho prakticky radní makléř a tohle. No, takže. Počkej, ty jsi ještě chtěl se vrátit k tomu, pak jsme to zamluvili, že ti lidi psali pod ten soudní spor něco. Jo, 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 no vůbec to nepochopili prostě. Vůbec nepochopili, o co tam jde. A co, tak ti psali jako... Uh, že to je moje chyba, že nebo... no ne, psali mi, že vlastně to teda jako děláš dobrou reklamu svý práci, takovýho makléře bych chtěl. <laughs> že mi to jako, já pojedu a klidně si udělám studený telefon, klidně to naberu na movitost, bude tam 10 radních kanceláří, já je přejedu. Jo, protože prostě vím, jak na to. Mám ty argumenty, mám, mám tu... Uh, jo. Takže o to nejde, jde o to, že jsem lidem chtěl dát tu informaci, aby uměli s tím pracovat, nebo aby aspoň věděli, že tam nějaký takovéhle riziko je, protože můžou udělat zádržný, jo? Mm, mm, Můžou mm. udělat zádržný oproti předávacímu protokolu, jo? Že prostě ty lidi budou motivovaní opustit tu nebo. Ono se to neděje, jo? Je to To ještě prostě vysvětli. Uh, co myslíš? No, to zádržný. Zádržný, A nebo no. A můžeme uh, jako i vysvětlit, jak funguje notářský zápis. že? Uh, no, hle, uh, to zádržný je jednodušší. Jo, notářský zápis při příjmu vykonatelnosti, taky dobrá věc, ta se aplikuje v některých věcech. Ale... To občas používáme my. No, no, to je velice jako uh, silná, uh, sil, silný instrument. Ale když budeme se bavit tady o tom, předávací protokol, uh, lidi píšou, že vlastně vyplá, že, že si nechají. OK, máme tu ty informaci, takže vyplatíme peníze oproti předávacímu protokolu. Mm -hmm. Komplet. Ale je to nesmysl v dnešní době, jo? Protože e, většinou ty lidi, kteří vlastně prodávají tu nemovitost, tak se stěhují do nějaký jiný nemovitosti a mm -hmm. musíš mm -hmm. zaplatit jinou nemovitost. Víš, ty kupní ceny. No, jasně. Takže, a oni říkají, no to je jejich věc, to mě nezajímá. No kámo, tak to nekoupíš. Mm -hmm. Tak to nekoupíš. Jo, protože t, t, tam to musíš mít nějakou časovou osu, aby se jedna rodina přestěhovala do, do jiné nemovitosti. Musí tam proběhnout ty platby jo, a to je jako složitější. Nechci je to tam zabíhat. nějaký harmonogram jo, časově, Nechci jo. do toho zabíhat, protože bychom se bavili dlouho a nikoho by to nebavilo uh, takže tohle uh, to, uh, to zádržný může docela dobře fungovat. Může tam být nějaký motivační zádržný, třeba 300 tisíc, 100 tisíc, okay, 150 tisíc okay. oproti předávacímu protokolu. Doložíš předávací protokol do advokátní kanceláře, která dělá úschovu a na kde toho ti dovyplatí do třeba jako zbytek kupní ceny, to to může být jako instrument k tomu, aby ta rodina se vystěhovala. Je to nesmysl jim dávat, že prostě pro, pro, proti předávacímu protokolu pustím kupní cenu. Jo? To pak jako zabrzdíš ten obchod a neuděláš ten mm, obchod, mm, jo, to mm. nejde. A... Ale to si myslím, že tohle spousta lidí jako nevědělo tohle. A plus mám ještě na tebe, protože už se nám to trošku jo, protáhlo. Tak, my jsme to ale neprobrali všechno. Tak... Já vím, že ne, já, ne, lzebě, se ještě já si tě pozvu ještě jednou. <laughs> <laughs> ne, jako velmi, srandu, velmi, randu, velmi randu. dobře se mi z toho povídá, tak jo. víš sám, jako ne. těch témat je hromada. Jo, já a jsme... nemůžeme obsáhnout všechno, jo. Ne, Ale to na druhou stranu stejně bych se chtěl vrátit ještě k jednomu tématu, a to bylo opravdu, a my jsme tím začali celý tady ten podcast. A my jsme to nedokončili. A, a to bylo vlastně tvoje, asi řeknu, nejúspěšnější riosko, hmm. a to bylo ohledně té kauce. Tak jenom hmm. si řekneš, a je to trošku takové, jakoby, ponaučení, takové varování pro lidi. Jednak co se týče úročení té kauce, mm. a jednak co se týče toho, že majitel za určitých podmínek tu kauci nemusí vrátit. No jasně, no tak kauce, to je jako věc, která uh, hýbe světem teďka. Mm. Kauce je ze zákona úročená, protože to je vlastně taková jakoby půjčka. Mm. Jo. Samozřejmě ta kauce, uh, uh, majitel nemůže prostě tu kauci si libovolně vzít, šáhnout na ní. On ji může používat, jo? ale pořád ji tam jako musí, když pak jako se ukončí to nájemný, tak by jí měl neprodleně vrátit tu kauci. E, majitelé dělají to, že kauci vrací <laughs> až po vyučtování. To je samotný odvětví. To jako by takhle být nemělo. Jo? Do, do, A je to nějaká, Já to chápu, no, je to nějaká garance toho majitele, tak vem si, že tam máš nedoplatek tady 30 jo, tisíc na energiích, ale o, je to takhle, teďka v dnešní době. Já vím, ale ty, to ty, ty právní věci jsou takhle nastavené. Já ti rozumím. Jo. Samozřejmě je to vždycky diskuze mezi těma dvouma lidma. To znamená, ke dní ukončení nájemného hmm. majitel musí předat kauci, i když ještě neproběhlo vyučtování. Není to úplně takhle definované, ale je to de, definované jako neprodleně. Jo. Jo, dá se, můžeš to protáhnout na 14 dní, nebo to můžeš protáhnout na 3 týdny, jo. není důvod jako se nějak plašit, ale měl by jí prostě vrátit. Okay. Samozřejmě, když jsou tam, jako ten byt je poškozený, tak není možný prostě tu kauci vzít a říct, stále jste mi tady, já nevím, poškrábali futra mm. a já si tady opravím z té kauce to a čau, nazdar. No mm. Ten majitel musí udělat vyučtování, musí mm. si někoho pozvat, nebo to udělá sám musí na to mít nějaký běžný tarif, běžný tarif a vlastně to musí jakoby proučtovat. Hmm. Jo. Co, když, co když to udělá sám, tak jaká je ta běžná cena toho? Hele, to je ta otázka prostě, samozřejmě započítá si nějaký čas, započítá si materiál, dá se to spočítat. Jako. Jo. Jo, dá jo. se spočítat, za kolik by to udělal dělník. Prostě. Jo. Měl, mělo by to prostě samozřejmě, ale tak jako nejedná se o velký částky. Chápu, že já, ty lidi rozumím. to nechtějí jako řešit takhle do detailů. Ale musí to mít něčím podložený prostě. Není ano. to tak, že by tady, já nevím, by, byly, byly, byla poškrabaná kuchyňská deska a hele, tak to je tak akorát Víš, za tu to, kauci. Je, to je v návaznosti na předávací protokol, v návaznosti na fotky, které se dělají v bytu. Jo, to nikdo nedělá dneska. To znamená, že ta kauce je úročená nějakou uh, jako běžnou mm. úrokovou sazbu, Ano, která banka ti peníze, tak ta úroková sazba je vlastně uh, to je ta sazba, která vlastně se pak úročí. Okay. Jako okay. A co to, kdy ti majitel nevrátí tu kauci? No, kámo, výzva, písemná výzva majiteli Já bych dal jeden takový hodně silný návod, ale by mě asi lidi ukřižovali. No pojď, dej ho. dej ho. Dej uh, Já nevím, jestli někdo daní ty, ty, náj, ty nájmy a jestli uh, je to v účetnictví. Můžou mu rozvít, většina jo? musí. Většina no. musí. Když to nenaučí, tak to mi neříkej, no. že nějaký majitel si dovolí, že to nezdaní. No, prostě můžeš píchnout. Ale najmy, kouci, najmy jsou odproštěný od DPH, můžeš, mají krásnou daňovou můžeš, sazbu, je to 15%. Můžeš, můžeš to prostě, můžeš mu nějakým způsobem porozit. No, ale každopádně, když se vrátíme k tomu, jak by to mělo být, tak by to mělo být tak, že uh, by ti měl vrátit tu kauci, když ti to nechce vrátit, podáš písemnou výzvu sám za sebe a v případě, že se tak nestane, tak oslovíš prostě advokáta, ať tu písemnou výzvu napíše advokát a pak. Uh, tak to když... už je výzva. Ano. Hmm. Ano, ale je to o lidech. Já, no, vlastně, no. já jsem zažil paní třeba, co se, se s mnou spojila, my jsme vedli jako dlouhý rozhovory. E, paní byla v nemocnici a hmm. majitel jí vniknul do bytu, se stěhoval jí věci, a její osobní někam do nějakého kouta v tom bytě. Hmm. Ona se vrátila z nemocnice a bydleli tam úplně jiný lidi. Že? Hmm. jo. Takže i takovýhle věci se dějou. A paní vlastně... E, jako šla na policii, je to pro ty lidi hrozně jako emočně náročný, kolikrát na to nemají ani mentální, jako nejsou na to mentálně připravení, aby to řešili, a to je další věc, a další věc je, že na to nemají ani finanční prostředky, aby to řešili. Hmm. A musí se někam přestěhovat, musí řešit svoji jakoby aktuální pozici, že jsou bez střechy nad hlavou. a protože když tě prostě někdo vyhodí jakhle na ulici a ani vlastně ta, uh, ta gramotnost v tomhle stylu uh, není tak rozšířená, aby jo, ty lidi s tím to řešili, protože je to kolikrát uh, třeba třeba se jedná o, o, pár korun, ale, ale jako jít na policii, vysvětlovat, uh, řešit, jo, radši se každý sebere a řekne do prčic, jako to, to, je, to je teda, jako jestli můžu být nějaký to, tak to je třeba hajzlik, to mi, to mi udělal takovouhle věc. Ale ty lidi vlastně, je toho mraky, mraky toho je a ty lidi to neřeší. Protože to na to já jsem není šílený prostě. tou kaucí, jako chápu, že se asi děje, že prostě někteří majitele tak jako to nevrátí tu kauci. To, to nevím, jak je častý, ale jako dokážu to asi představit, dost. ale dost, jo? Hmm. Hmm. Chodí a... mi zprávy od lidí a vlastně jsou toho já to nestíhám jako odbavovat. Jo. Všichni mi píšou, že jim prostě majitelé nevracejí ty kauce. No, no. víš se, jenom, že žalovat kvůli 20 tisíců, já to vím. je takový. No. No, je to právě o tomhle tom, že to, nikomu, jako, to si nikomu nechce. Že? Myslím, Myslím, že ty potom ve finále za ten právní servis zaplatíš víc, jo. než, jo, tak než měl by než to pak, vyžaluješ. No, měl by to pak třeba zaplatit. To jo, že to no, zaplatí ale to je, je, to, je, to jako nesmysl, že nikomu hmm. se do toho nechce. Jako, to... No, já jsem spíš myslel ještě, se chci vrátit k té tříleté promlčecí lůtě. Končí se ti nájemní smlouva, musíš požádat prostě písemnou formou navrácení. prostě té kauce, pokud se tak nestane. musíš tam mít pořád nějakou návaznost. Jo. Pokud ta kauce tam leží a vy se jenom hádáte po telefonech a není vlastně jako písemná jako žádost na vrácení, no, tak je tam promlčecí doba prostě tři roky. No. A ty lidi o tu kauci přichází. Tři roky konec. Jo? Ale uh, je to, jak si říkal, jo? že prostě je to taková malá, kolikrát malá částka, že ty lidi prostě. Je tady obrovská negramotnost v tomhle. Ty mm. lidi si můžou třeba ty informace dohledat na internetu. Všechny ty informace, které já vlastně říkám, tak jsou z mý praxe. Mm. E, samozřejmě mám k tomu blízko, takže to říkám. Pro mě jako není problém uh, říct něco to jako, na video, upravit si to a pustit to. Jsme mm. <laughs> o tom bavili. Ale uh, všichni tyhle ty lidi, jako, vlastně takhle, oni nevědí, co mají hledat. Víš, že ne, oni nevědí, vlastně, co mají hledat. Jo? Díky, Takže, díky za tu práci, kterou děláš. A tak to jsem rád, že jsi mi takhle hezky poděkoval. Že... Ale poslouchej, jako já třeba v téhle, v téhle branži dělám, byť my děláme investiční nemovitosti, ale pořád, já se podívám na ty a já si tam najdu prostě věci, které jsem nevěděl. Hmm. to je super, to, je super hodnota. Jako, jo? Máš to rychlý, máš to věcný. Jo. A to, co mě úplně jako z rák, když ty jsi řekl, že jedno to Rio trvá zpracovat pět minut. Hmm. No. Jo, <laughs> A jako... co budou marketáci žrát, Petře? <laughs> é, ale já mám jako svého kluka, jo, ten je v Americe, který mi ty Rioska taky jako dělá. E, nicméně dneska prostě já jsem se to jako naučil docela jako rychle a používám prostě nějaký jako tři aplikace. Tuto a, že to to a co používáš konkrétně na to? Oh, ty brďo, hele, z toho mě neskoušej. To, to captions, no, no captions to captions, a pak mám nějaký, no, mám, tam nějaký ty, musel bych se na to podívat, no. tam mám stažený, jo. Tak kdybyste chtěli znát ty aplikace, které používá Petra, a díky kterým se stal takovou jako realitní hvězdou, tak mu napište. Jo, jo, <laughs> určitě. Já vám klidně jako předám to know-how, nebo no. to, kde to, to beru, ale mám kluka, který mi to stříhá, jo, okay, to, to bych okay. jako. Uh, ale ne všechny. Teďka ne všechny, z začátku to byly vlastně jako všechny. Je to hodně šikovný kluk, mám ho rád, tím ho zdravím, Filipa, do Ameriky. A je to prostě fajn kluk a určitě ho budu podporovat, ať, má, ať, ať na sobě maká dál, prostě, jo? protože okay, on potřebuje okay. takovou jako silnou motivační jako vzpru, protože tam je sám bez rodiny. Okay. Takže je to kluk mladý. Ale co je pravda, my jsme spolu vedli na tohleto téma rozhovor včera, jsme si zrovna volali. Říkám, hele to je jako problém, já ty videa mám udělaný za pět minut. Hmm. Jo, já to prostě pik, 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 pik šup, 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 šup a mám to udělaný, no. hmm. Takže já prostě, když chci pustit něco, třeba mám nějakou myšlenku, tak ji řeknu, rozumíš, zpracuju to a dneska už to mám tak vymyšlený, že to různě jako překrývám, různě to jako, no a já, já prostě se hrozně jako tyhle ty věci učím, víš, jako rychle. Ale vždycky třeba. záleží, jak to máš promakaný, jo, ty dneska třeba já třeba dělám ríoská a jedno riosko trvá zhruba tři hodiny, než se, než se celý vytvoří, jo? včetně grafiky, vizuální efekty. Ale vždycky záleží, jak s tím vyhraješ. Jo, já, občas, já, tam řekneš, já, občas tam jo. řekneš takovou pecku, že, že to nemusíš nic stříhat a má to dose. Jo, Ale <laughs> i ty, i ty v obrázky, které tam jako můžu vkládat, nebo to, tak tohle prakticky všechno umím, ale jako, je to úplně jiná úroveň. Jo? Pokud jasný, to děláte v této jako, úrovni, tak je to úplně jiná úroveň samozřejmě. Hele, já jsem ti jenom chtěl říct, že uh, ještě se vrátím k té jako, činnosti. Já když jsem začal tuhle tu práci dělat, jo, tak uh, jsem uh, byl hlavně jako v terénu. Hmm. za mě psal právě ten Honza Ptáček smlouvy psal za mě jednatel ten manažer to neuměl <laughs> Ten to neuměl, ale jednatel. A měl jsem dva právníky, kteří by psali ty smlouvy, protože já jsem byl úplně marný. Já jsem nic neuměl, ale já jsem se to všechno naučil. Mm. Jo? Takže i lidi, kteří třeba nemají povědomí o počítačích a neumějí psát prostě smlouvy a neumějí tyhle ty věci dělat, tak se tohle všechno můžou naučit. Může se to naučit automechanik, může se to a naučit kdekoliv. Je to jenom o tom, prostě si tím projít a nejlepší je prostě ta škola toho života. Ale já s tebe cítím jako obrovskou životní energii. Jo, já se nezastavím. A, a to si myslím, že, že udělal jako část toho tvýho úspěchu. Jo? Prostě taková ta touha: vědět, za čím si jdu, proč to dělám a mít vlastně jasnou vizi, jak té směřuješ. Jo? A to já s tebe hrozně cítím. Poslední otázka, Peťo. Hmm. Ptám se na ní každýho hosta, Fakt? který tady je? Tak jsem s sní. Jak velká část toho tvého investičního portfolia, celého toho balíku, toho majetku, hmm. tak je tvořena nemovitostmi. Ty, Brďo, nepochopil jsem otázku. Mm. Takže, když se teďka podíváš, když si v hlavě jako vizualizuješ všechny peníze, které máš, všechny majetky, které máš, tak kolik z toho tvoří nemovitosti? Jo. Já si poměrně, jako by, hodně hejbujíš. Mm -hmm. Takže... Přesně nějakých 80 80 hmm. to Ale já s tím jakoby hejbu, víš? Já, já jako To znamená třeba flipuješ ty nemovitosti? Hmm. Já stavím domy, já, různě já, já. mám projekty, dělám malý projekty hlavně, specializuju se, a to je, to je zase jako jiná, jiný obor. Kupoval se, kupovali jsme pozemek 350 metrů za nesmyslnou částku, ale ten pozemek byl ve staré zástavbě. Jo, na to nasadíš dům, jo? to je třeba jako, může být pro investory taky dobrý, e, protože koupíš sice drahý pozemek, ale umístíš tam dům, postavíš za nějaký peníze, když to naskládáš jako takovou sal salámovou metodou, e, vyjde ti, že si za, celý, za, celou, za, celou tuhle tu akci si utratil 5,5 milionu a v lokalitě se prodává za 7,5. půl. Mm, mm. e, takže ty prostě to tam takhle jako poskládáš. Jo, jo, takže jo, jo, já, já, s nima jo, jo. Znamená, penízma... menší, menší, development. Jo, já s nima hodně pracuji. Teďka budeme stavět prostě bytový dům v 11 bytových jednotkách. Mm -hmm. e, máme samozřejmě pozemky uh, s kolegou 14 pozemků uh, vlastně stavebních, který vlastně uh -huh, kde tvoříme, budeme parcelovat a budeme dělat uh, vlastně rozparcelování v sítě. Takže jako já jako hodně to jako otáčím uh -huh, a musím uh -huh. a to začít jako brzdit, protože, <laughs> pr no, protože jako do si to nevezmu všechno a musím jako to nějak jako ukončit. Ono to pořád jako jede, jo? ty příležitosti no, je, pořád je, je, jsou. Je, je. Jo, teďka těžký vlastně, kde to zastavit, že? No, no. je kde to, to hrozně... jako skonzervativně, dá to jo, do toho dlouhodobého portfolia, prostě... koupit třeba nějaký nájemní nemovitosti. Jo, to bych, to bych chtěl, tak máme, máme i na Šumavě nějaké jako aktivity, hmm, kde bu hmm. budeme vlastně stavět nějaký dům, to všechno jako je ve vlastnictví, takže to jsou takové dlouhodobé projekty, pesky, tam už bychom chtěli mít apartmánový dům, jako by přímo, je to okay, u Přehrady, okay. takže, takže jako jo, nemovitosti prostě dobrý. Peťo, no. <laughs> nemovitosti dobrý. Ale <laughs> hlavně ať mají lidi uh, rozšířený myšlení, ať tam pouštějí uh, ty mentální přesahy a bude se nám žít na tom světě líp. Víš, o to jde. Jo, okay, aby jsme nebyli okay. tak bloklí jako a nebyli jako Tohle. nasměrovaný jenom sami na sebe a na, na, to, na to svoje prostě. Tohle si myslím, že je krásná message mm. na ten závěr. Mm, díky moc, díky moc, že jsi přišel. Ale já ti taky děkuju a děkuju celému tvému týmu, že jste mě pozvali. Okay. bylo to bylo to fakt super. Bylo to <laughs> jo, fakt super. <laughs> tak snad na to, na to že to je tvůj první podcast, tak si myslím, že to začalo bavit. A <laughs> nevím, kam, ale jako uh, jsem rád, když můžu předávat informace opravdu. Okay. Tak jo. jo. Já doufám a pevně věřím, že ty informace, co teďka předal Petr, tak i ve vás zbudili nějaké další nutkání prostě uh, trošku jinak se začít dívat na ten, na ten realitní sektor. I na ty realitáky třeba. A hrozně mě zajímá, jak vy vnímáte realitní makléře a jestli je to z pozitivního úhlu pohledu anebo z toho negativního? A zároveň samozřejmě proč? A to nám napište do komentářů pod tohle video. Zároveň nám napište, jak se vám tohle video líbilo, jak se vám líbil tenhle podcast, jak se vám líbil Petr. A děkuji. No a budeme se těšit samozřejmě na vás u další epizody. Sdílejte nás, budeme za to rádi. Zvyšuje nám to dosahy a dostává se to k víc lidem. A za to nebudeme vděční jenom my, ale samozřejmě i Petr. Mějte se a těšíme se. Mějte se krásně, na shledanou.